Děkujeme, že jste si stáhli knihu z bezplatné elektronické knihovny Royal Lipcom. http://royallipcom. Všechny knihy od autora. http://royallipcom. Autor Kim Sinok Hatmul. Stejná kniha v jiných formátech. http://royallipcom. Bob Kim Sinok Seul zima 1964 Goda Hatmul. Příjemné čtení. Kim Seung dobře. Úvod do světa literatury Kim Seung-ok. Kim Seung-ok se narodil 23. prosince 1941 v Japonsku, Osaka. Po osvobození Koreje od japonského kolonialismu v roce 1945 se jeho rodina vrátila do Koreje a usadila se v provincii South Jeolla ve městě Suncheon. V roce 1948 ve věku 7 let ztratil otce, který zemřel během vojenského povstání v Jeosu, který podlehl vlivu komunistických ideí. Rodinné neštěstí tím neskončilo, o 3 roky později zemřela spisovatelova jediná mladší sestra na horečku a matka se 3 syny zůstala v náručí. Dětství a mládí Kim Seung-oka připadlo na temná léta, kolo dějin ochromilo a připravilo o život mnoho lidí a proto se srdce budoucího spisovatele naplnilo hrůzou z nevyhnutelného. A skutečnost, že člověk není věčný a může zemřít, se stala nejdůležitější otázkou jeho života. Proč se člověk rodí? Od té doby, co se narodil, proč by neměl žít věčně? A pokud je mu souzeno zemřít a zmizet, tak proč se vůbec narodil a jaký to má smysl, když jste něčeho dosáhli? Otec a sestra, Kim Seung-ok se jako školák snaží najít odpovědi na tyto otázky. Aktivně navštěvuje protestantskou církev a studuje Bibli. Díky tomu, jak přiznává, dokázal prožít relativně stabilní dětství s upřímnou vírou v něco čistého. Pastorova kázání o tom, že po smrti jde člověk do nebe, však mladého muže nedokázala přesvědčit a po prostudování Bible dochází k závěru, že jde jen o knihu o dějinách Izraele, v důsledku čehož se s církví zcela rozchází a stane se ateistou. Kim Seung-ok je absolventem Soulské národní univerzity, Fakulta umění a věd, katedra francouzské literatury. Spisovatel se během studentských let začal zajímat o tehdy módní existencialismus, studoval ateistická díla Sartra a Camuse a zcela propadl vlivu evropského humanismu. Je publikován v Seoul Economics Newspaper jako autor série komiksů, kde projevuje pozoruhodné schopnosti jako umělec. V roce 1962 vstoupil do literárních kruhů příběhem Pokus o život 2, připadalo mi jako dobrý nápad popsat literárním dílem naši neuspořádanou a špinavou společnost 60 let. A na pozadí toho života, kde bylo téměř povinnou podmínkou, že ženy byly prodány a muži se měnili v podvodníky a podvodníky, vypadala všechna biblická morální učení jako prázdné řeči, úryvek ze spisovatelovy autobiografické knihy Boh, kterého jsem potkal v jarní literární soutěži pro začínající spisovatele, kterou každoročně pořádá noviny Hanguk Ilbo, Korean Herald. V té době byl studentem 2. ročníku vysoké školy, ale mezi spisovateli již vyčníval svým bystrým osobitým stylem vyprávění. Ve stejném roce se spolu s podobně smýšlejícími lidmi, Kim Hyun, Choi Harim, podílel na založení novin The Age of Prose, kde publikoval své další příběhy, včetně Fantasy Diary. Veřejné uznání přišlo, když v roce 1965 obdržel 10. Kim Dong-inovu literární cenu 3, Kim Dong-in, 1900-1951, jeden z klasických realistů korejské prózy 20-30 let XX, moralismus charakteristický pro díla předchozích spisovatelů. V té době nejprestižnější, pro příběh Soul, zima 1964. Tehdy mu bylo pouhých 25 let. Ve stejném roce autor publikoval příběhy Facility, Silná koza, Sound Trigger a příběhy The Grave of Ligat. V roce 1966 vyšla sbírka jeho příběhů, sjednocená pod obecným názvem Soul, zima 1964. Prokázal také mimořádný talent jako scénárista a režisér. Svůj příběh Cesta do Muinu upravil jako mlha a slavný příběh Kim Dong-ina Brambora. V roce 1966 napsal scénář k filmu Le Orion The General's Beard, který byl oceněn jako nejlepší v soutěži korejských filmů v kategorii nejlepší scénář. Po dlouhé odmlce začíná znovu psát, ale příběh Žena u řeky je již těžké zařadit do vážné literatury. Od tohoto pokusu upouští, aniž by dílo dokončil. 2. V roce 1972 vyšla 2 jeho díla Moje ukradené léto a ve stylu 60. let ve vícesvazkové sbírce Sbírka korejské literatury, kterou poprvé vydalo nakladatelství Samson. Po dalším dlouhém odmlčení v roce 1977 vydal svůj příběh Soul Moon Lit, Chapter Zero, který získal Literary Award Lee San 4, básník a spisovatel, 1910-1937, jehož práce kombinují psychoanalýzu s experimenty v oblasti narrativní technologie.
Korejští kritici poznamenávají, že jeho práce, která nemá téměř žádnou spojitost s národními tradicemi, měla rozhodující vliv na vývoj modernismu v Koreji. Jeden z jeho nejlepších příběhů je Křídla. Ale poté už z jeho pera téměř nic nepochází, což obdivovatele jeho spisovatelského talentu značně zklamalo. V roce 1980 začal po částech publikovat své nové dílo Tehdusty Roum v novinách Donda Ilbo, Bulletin of East Asia, ale když se dozvěděl, že demokratické hnutí v Dwangju bylo vystaveno represím ze strany armády, dobrovolně přestal vycházet, celkem bylo vytištěno 15 dílů. Od roku 1999 vyučuje na katedře korejské literatury Sejong University, ale v roce 2003 rezignoval kvůli mozkové mrtvici. V roce 1995 vydalo nakladatelství Munhak Tondne, literární vesnice, pětisvazkový svazek, který shromáždil všechna díla Kim Seung-ok. Navzdory skutečnosti, že mezi spisovatelskou elitou moderní korejské literatury je spisovatelova literární zkušenost poměrně krátká, díla, která vytvořil z éry 60 let, mají jedinečnou osobnost a mají pro korejskou literaturu velký význam. Od kritiků si jeho práce vysloužila jasný přídomek revoluce smyslnosti. Někteří označují Kim Seung-oka za alchymistu prózy, který má ve svých dílech smyslný styl, vybroušený jazyk, dovedný výběr pozadí a uspořádání postav. Cítí zvýšené vnímání předmětu. Hrdinové jeho příběhů v atmosféře úzkosti, melancholie a osamělosti jednají nezodpovědně a často až podlé. Nedá se ale říci, že by existence těchto hrdinů byla nesmyslná. Jeho hrdinové, kteří jsou svědky událostí odehrávajících se po osvobození Koreje od japonského koloniálního režimu, kdy se všichni obávali globálních problémů společenských a historických plánů, jsou se svým filistinským sebevědomím pohlceni každodenními problémy. Název tohoto jevu je internalizace, tedy nahrazení vztahu mezi jedincem a vnějším světem vnitřními představami. Na rozdíl od spisovatelů 50 let se 60. léta nezapojovala do kritiky modernity. Nová generace poloviny 60 a počátku 70 let 20 století se vyznačuje tím, že během korejské války byla většina z nich děti nebo alespoň tak mladí, že si neuchovali živé vzpomínky na hrůzy války. A tím pádem válka a její důsledky přestaly být hlavním tématem literatury. K rysům literární éry, ve které Kim Seung-ok působil, patří experimenty na poli literární formy. Spisovatelé éry 60 let hledali smysl života vnitřní introspekcí a reflexí toho, co se děje ve společnosti, do které patřili. Forma a jazyk jejich děl jsou proto pravdivé a strhující svou přímostí. Vroucí naděje na vytvoření občanské demokratické společnosti, pocitované v dílech spisovatelů 50 a počátku 60 let 20 století, se postupně začínají vytrácet. V této atmosféře Kim Seung-ok, Lee Chun-byeon a další odvážně představili novou metodu psaní introspekce či sebepozorování, která se projevila v literatuře 60 let. Zde je úryvek z jeho prvního příběhu Pokus o život, který popisuje náboženské bdění věřících. Když uprostřed ohlušujícího bouřlivého potlesku v čase a souzvuku s melodií chvalospěvů, na pozadí linoucího se potu, náhle zavládlo ohlušující ticho, přemohla mě hrozná touha po tichém šplouchání mořské vlny. Kousal jsem se do jazyka, až to bolelo, velmi jsem litoval, že jsem sem dnes večer přišel a navíc jsem seděl v prvních řadách. Před očima se nám okamžitě jasně vynoří obraz tohoto setkání, na jehož pozadí pozorujeme vnitřní svět hlavního hrdiny, který pocituje osamělost. Nezbývá než žasnout, jak se autorovi daří tak živě propojit stav hrdiny a toho, co ho obklopuje. A někdy je dokonce těžké rozlišit, zda prostředí vytváří náladu člověka, nebo zda toto prostředí vytvářejí pocity člověka. V Pokusu o život autor nevyzývá k prožívání své existence v historicky grandiózním měřítku. Ještě více, zde je cítit autorova sympatie k životu, který lze jen stěží nazvat normálním. Misionář, který v noci tajně uspokojuje své mužské potřeby. Profesor, který brutálně zneužil svou přítelkyni, aby mohl studovat v zahraničí. Matka, která neustále přivádí muže domů, navzdory dětem, které vyrostly a už všemu rozumí. Sestra, která píše esej o své matce a jejich vztazích s muži. Starší bratr navrhuje zabít svou matku, to vše jsou monstrózní obrazy okolní reality a strašlivé masky lidí na jejím pozadí. V tomto mihotání minulosti a přítomnosti se hrdina stále více stahuje do svého vnitřního světa, přemožen pocitem soucitu s ostatními. Kim Seung-ok je jedním z předních spisovatelů takzvané generace 19, dubna. V korejské literatuře se tento termín obvykle vztahuje na ty spisovatele, kteří studovali na univerzitě během dubnové revoluce v roce 1960.
Někteří je nazývají spisovateli éry Hangeul, moderního korejského jazyka, s odkazem na jejich vzdělání po osvobození od japonské koloniální expanze, což je odlišuje od otců vzdělaných v japonštině a dědů, kteří studovali čínštinu. Mnoho spisovatelů této generace sdílí výše uvedené vlastnosti. Kim Seung-ok je však jiný v tom, že svou tvůrčí práci začal dříve než ostatní, dosáhl vrcholu svých spisovatelských schopností dříve než ostatní a poté cítil, že zdroj jeho tvůrčích sil ubývá před jeho současníky. Dílo Kim Seung-oka se od svých předchůdců liší především originálním pohledem na okolní realitu a také vyzněním děl odvážným a sžíravým. Jeho postavy jsou sebestředné a popírají prostor života kolem sebe, jejich myšlenky a jazyky jsou výsledkem přechodu od pocitu vítězů ve studentské revoluci k pocitu zklamání generovaného nástupem vojenského režimu k moci. Park Chung-hye, prezident Jižní Koreje v letech 1961 až 1979, který se dostal k moci v důsledku vojenského převratu, známý svými ekonomickými reformami a politickými represemi, který ukončil šíření demokracie jeho křídla. V důsledku převratu jejich éry občanská válka 1950-1953, studentská revoluce 19. dubna 1960, vojenský převrat 16. května 1961, jakož i rozpad tradiční konfuciánské společnosti, se lidé že doba byla protchnuta vzájemnou nedůvěrou jeden k druhému, což a popisuje autor ve svých dílech. Jestliže byl v minulosti lidský život hodnocen z hlediska dobra a zla, pak autor takový etický přístup popírá, v jeho tvorbě převládá estetika síly imaginace. Můžeme vyzdvihnout následující rysy jeho rané tvorby, která získala nepopiratelné uznání v literárních kruzích a mezi čtenáři. 1. Ozdobný a květnatý styl jeho děl. 2. Téměř všichni jeho hlavní hrdinové jsou mladí lidé se svým charakteristickým házením a zkušenostmi. 3. Ponurá atmosféra poválečné doby, reflektovaná spisovateli 50 let XX století, Kim Seung-okovi chybí, nahrazuje ji smyslná svoboda, na jejímž druhé straně se však skrývá nejistota, duševní zmítání a hluboký pocit nesmyslnosti existence. 4. Obvyklé rysy reality, kterých si mnoho lidí nevšimne nebo jsou považovány za triviální a nezaslouží si pozornost, nabývají v Kim Seung-ok zvláštní důležitosti a podléhají revizi. Kim Seung-ok spojil ve svém díle bezprostřednost vnímání, nejistotu a zmatení neklidného mládí s lákavě živým a expresivním stylem jazyka. Díky všem těmto vlastnostem si vysloužil slávu nejlepšího spisovatele éry dubnové revoluce. Jeho dílo Seoul, zima 1964 je nádhernou satirou na společnost, která ztratila své zásady a cíle, na společnost, kde je vše promícháno a lidské vztahy natolik vulgarizované, že zcela ztratili smysl. Tento příběh je děsivě tragikomickým zobrazením absurdity lidské existence. Seoul, zima 1964 je ve své podobě extrémně experimentální. Neexistuje žádná jasná zápletka, jen rozhovor mezi vypravěčkou Kim, studentem Ahnem a mužem středního věku, kterého potkali v pouliční restauraci. Jejich dialog je naprosto banální a někdy až do krajnosti absurdní, ale tento příběh působivě vyjadřoval marnost a beznaděj lidského života. Před touto prací takové téma v korejské literatuře neexistovalo. Kim Seung-ok je mistrem atmosféry. To je jasné i po rychlém přečtení výše uvedeného příběhu. Ještě více se však Your Name tomu jim daří vytvářet specifickou atmosféru a ducha díla. Zápletka je opět velmi jednoduchá, ale již neobsahuje ostrou satiru předchozího příběhu. V tomto díle, jehož hlavním pozadím je hustá neprostupná mlha, která halí město, hlavní hrdina v očekávání povýšení přichází do své vlasti, vzpomíná na minulost a setkává se s přáteli a známými, prožívá bezdůvodnou úzkost, upadá do láska a nakonec zbaběle opustí rodné místo. Po úspěchu ve skutečném životě, ale neschopného najít své já, se hrdina vrací do své vlasti, aby se ujistil, že jeho vlastní existence má smysl. Snaží se překonat svou morální dezerci, ale utrpí porážku v důsledku opakování protichůdných činů znovu a znovu. Jakási cesta do království mlhy. Náš život je totiž jako plavba v mlze k neznámému molu. Hrdina se však nakonec vrací do svého každodenního velkoměstského života minutu po minutě. Zříká se svého vnitřního světa a zařazuje se do společnosti obyčejných lidí s jejich obvyklým a rutinním rozsahem povinností. Když kritici zmiňují díla spisovatelů 60. let, Cesta do Muinu se vždy objeví jako symbol té doby. Tato sbírka obsahuje nejslavnější díla spisovatele, která si vysloužila uznání kritiků i čtenářů. Byly napsány v době tvůrčího rozkvětu a zaujaly pevné místo v moderní korejské literatuře. Od překladače.
Smyslem této knihy je dát čtenáři možnost pocítit atmosféru, která vládla v korejské společnosti v 60 letech 20. století a cítit stav mysli lidí, kteří v té době žili. Zdálo by se, že je rok 2012, doba se změnila, priority se změnily, některé myšlenky zastaraly, ale to, co autor popsal ve svých příbězích, nás nutí přemýšlet o nás dnes, zkušenosti jeho hrdinů jsou relevantní pro naši dobu. Rád bych doufal, že přemýšlivý čtenář nezůstane lhostejný, když se alespoň nakrátko připojil do světa malé východní země jménem Jižní Korea. Rád bych vyjádřil své nesmírné poděkování všem, kteří přispěli k vydání této knihy pro ruského čtenáře. Tím je samozřejmě v první řadě sám respektovaný autor sbírky Kim Seung-ok, který i přes svůj pokročilý věk, indispozici a velkou vzdálenost rád zareagoval na mou žádost o schůzku za účelem vyjasnění některých kontroverzních bodů v překladu. Vážená setkání, při nichž jsem se sám mohl přesvědčit o zásluhách tohoto spisovatele jako člověka. Setkání, díky kterým se mi autor a svět jeho děl ještě více přiblížil. Rád bych také vyjádřil své poděkování Akademii překladů korejské literatury a nakladatelství Hyperion, díky jejich trpělivosti a vřelé podpoře tato kniha vyšla. Moje rodina a ruští přátelé, moji první čtenáři a kritici, mi poskytli neocenitelnou pomoc přímo při překladu. Bez jejich víry ve mě a mé síly, neustálého povzbuzování, diskuzí a bez počtu úprav by tento překlad nebyl možný. Velmi důležitou roli sehráli také moji korejští přátelé a mentoři, kteří probudili mou lásku ke Koreji, Korejcům, korejskému jazyku a literatuře, učitelé Irkutské státní lingvistické univerzity, profesoři univerzit Yonsei, Evha a Hanguk. Všem moc děkuji. Rád bych věřil, že tato kniha může posloužit jako další malý krok ke zblížení tak blízkých a tak odlišných zemí, jako jsou Korea a Rusko. S. Kuzina. Soul, zima 1964. Pokus o život. Znáte toho studenta? Ohlédl jsem se tam, kam profesor Han svým pohledem ukazoval. Neznám ho zblízka, ale vím, z jakého oddělení je, odpověděl jsem a dál pozoroval studenta, který nedávno vstoupil do čajovny. Oblečen byl do tmavě modré studentské uniformy a na hlavě mu zcela nevhodně trčel turistický panamský klobouk. Ten chlap, stejně jako já, byl studentem 4. ročníku. Neznal jsem jeho jméno, ale v ústavu to byl velmi nápadný člověk díky svému vzhledu. Není náhodou malomocný? Zeptal se profesor, naklonil se ke mně přes stůl a rozpačitě se usmál, jako by řekl něco špatného. Ne, řekl jsem s úsměvem a otočil se zpět k profesorovi. Na mém spolubesedníkovi bylo cosi dětinského, což lze považovat za kladnou vlastnost, vezmeme-li v úvahu, že už mu bylo přes 50. Jsem to jen já, nebo opravdu nemá obočí? Oholil je. Dočista oholen. A nejen obočí, ani vlas na hlavě. Jo. A proč to tak je? Profesorovi oči se rozšířily, odhalil rovnou řadu zubů a znovu se usmál s výrazem, jako by řekl něco neslušného. Nebo je to síla vůle? Vybuchl. Vzdálil se ode mě a posadil se na své původní místo. Zjevně byl s tímto předpokladem nespokojen. Ale četl zmatek na mé tváři a usmál se. Mé srdce se ulevilo. Říkají, že je to teď mezi studenty v módě. Je to legrační, že? Profesor negativně zavrtěl hlavou. Úsměv mu stále nezmizel z tváře. To tě nebaví? A ty? To mi přijde legrační. Pobavilo mě to. Vše se odehrálo na začátku jara, rok po začátku války 6, občanská válka mezi Severní a Jižní Koreou, která začala 25 června 1950 invazí severokorejských vojsk na území Jižní Koreje. Chodil jsem do 6. třídy základní školy a bydleli jsme tehdy všichni spolu, moje matka, sestra, bratr a já. Přestože nepřátelství bylo v plném proudu, Jeosu 7, přístavní město v provincii Soutvěolla. Kde jsme bydleli, se nacházelo dostatečně daleko od frontové linie, na samém jihu země, takže stopy přítomnosti severokorejská armáda zmizela poměrně rychle. Téměř všichni, kteří najednou opustili město, se vrátili a narychlo skládali na místě vybombardovaných domů prkené chatrče a pokusili se vrátit ke svému předválečnému zaměstnání. Nebyl to však snadný úkol. A to vše proto, že ulice byly zaplaveny davy uprchlíků, kteří dorazili ze severu země a kromě toho se rybářská plavidla vyslaná na vzdálené ostrovy vracela zpět, ale stále se nemohla dostat do pracovního režimu. Mnoho lidí pilně navštěvovalo kostel, kde mohli dostávat příděly jídla. Do kostela, z jehož oken bylo vidět na přístav, jsme šli i se sestrou, studentkou 3. ročníku koedukované večerky řemeslné školy. Nedá se ale říct, že bychom tam jezdili jen na příděl. Byl to největší kostel v Jeosu. Z jejího dvora bylo vidět náměstí, hned za ním začínal přístav a za přístavem se moře houpalo a táhlo se až k ostrovu Komundo, odkud vždy foukalo chladné počasí.
Často jsme se sestrou, stojící vedle sebe, dívali na hladinu moře, která vrhala studený kovový lesk. V takových chvílích jsem cítil, jak se mé mladé srdce naplnilo mírem a aniž bych si toho všiml, pevně jsem stiskl tenké prsty své sestry. Přesnější by bylo říci, že jsme sem se sestrou rádi chodili právě proto, že jsme mohli dýchat čerstvý vzduch na nádvoří kostela a neklečet na studené dřevěné podlaze, kde nám byla pořád zima na nohy. I když nebudu lhát, důležitou roli hrály i příděly. Jednoho dne toho časného jara se v kostele konala velká bohoslužba ve jménu renesance. V té době byly takové služby velmi oblíbené v zemi, která svými hříchy rozhněvala Boha a byla potrestána válkou, ale to byl zvláštní případ. Řekli, že pastor, který přišel tuto bohoslužbu provést, mu osobně uřízl pohlavní orgán, když mu bylo asi 20 let. A udělal to jen proto, že mu to řekl pán. Byla to první noc uctívání. Shromáždil se velký dav lidí, pravděpodobně kvůli aktivní propagandě. Bohoslužba se konala na volném pozemku. Před bombardováním tam byla továrna na výrobu umělého ledu a doslova pár kroků odtud bylo molo, kde se vlny rozstřikovaly na břeh a stahovaly se zpět. Při poslechu zvuku vln svítily mocné lucerny tak jasně, že se zdálo, jako by byl den. Díky hlasům zpívajícím chvalospěvy a teplu vycházejícímu z těl rozpálených lidí nebyl chlad před jarní noci vůbec cítit. Ruku v ruce jsme se sestrou protlačili davem a posadili se přímo před pódium, kde stál farář. Ach, tato služba, už večer jsem nemohl sedět a čekat, až začne. Zdálo se, že moje sestra čeká na příchod noci ještě netrpělivější než já. Viděl jsem to na tom, jak se chichotala a držela mě blízko sebe, když jsem pastora nazval odporným a odporným chlapem. Starší bratr se hlučně zmítal na půdě, jako by nadcházející bohoslužba vzbudila zájem i v něm. Měli jsme se sestrou hroznou radost, když jsme si všimli, že i na matčině obvykle zachmuřené tváři se na její tváři objevil úsměv, když viděla něco neobvyklého. Pak jsem si ještě pomyslel. Ach, to je to, co znamená, když se máma usměje, když uvidí něco úžasného. Farář, který se stal objektem pozornosti všech, se úplně nelišil od obyčejného člověka, až na to, že byl lehce bledý. I když ve srovnání s mým starším bratrem, který jen zřídka vycházel z domu, vypadal velmi zdravě, takže závěr napovídal, že jde o velmi obyčejného člověka. Byl nízké postavy, s rozříznutýma očima, díky čemuž se jeho pohled zdál pronikavě bodavý. Soudě podle jeho obličeje, který neměl prakticky žádné vrásky, mu bylo asi 35 nebo 36 let. Byl oblečený v bílé košili s černou kravatou, která mu visela na hrudi. Zpočátku měl na sobě černý oblek, ale když se chvalospěvy rozléhaly jásotem, shodil sako. Nejen já, ale i dospělí měli nedůvěru v očích. Je opravdu možné, že tento muž, ne opravdu, jen tomu nemůžu uvěřit, opravdu vzal nůž vlastníma rukama a usekl si mužství? Spíš bych věřil, že něco takového dokázal nezvykle vysoký Američan s protáhlým obličejem stojící vedle pastora. Pro tuto roli se hodil mnohem lépe. Tu noc jsem se stále nemohl zbavit posedlosti, že to byl tento Američan, kdo si odřízl zbraň. Nakonec jsem úplně zapomněl, proč kazatel něco takového udělal a až po otázce sestry mi došlo, co je co. Byl to on kvůli našemu pánu, ne, takhle ne, říkají, že do něj vstoupil Duch Svatý a on se rozhodl to udělat. Najednou jsem si představil, že se mi v určitém okamžiku zjeví také Duch Svatý a pak si možná budu muset podříznout krk vlastníma rukama. Z takových myšlenek mi běhal mráz po zádech. A když se uprostřed ohlušujícího bouřlivého potlesku, znějícího v čase a unisono s melodií chvalospěvů, náhle rozhostilo ohlušující ticho, popadla mě strašná touha po tichém šplouchání mořské vlny. Kousal jsem se do jazyka, až to bolelo, velmi jsem litoval, že jsem sem přišel a navíc jsem seděl v prvních řadách. Až po skončení té hrozné služby jsem přišel k rozumu. Nikdy jsem se nemusel tolik potit jako té nešťastné noci. A ještě později, když jsem si vzpomněl na pastorův chraplavý hlas, který volal. Ach, moji milovaní bratři a sestry. Cítil jsem, jak mi po zádech stéká pot. Koutkem oka jsem si všiml, že náš student bez obočí už stihl najít židli a posadit se na ni. Tvář chlapíka zářila hliníkovou bělostí. Kdysi jsem znal kazatele. Bez zjevného důvodu jsem pomalu začal svůj příběh. A profesor tázavě zvedl hlavu. Před mnoha a mnoha lety žil kazatel. Stišil jsem hlas. Říká se, že tento úžasný muž si odřízl reprodukční orgán. Hahaha. Smál se profesor úžasem. A za co? Nebo je to také zkouška vůle? Vy se smějete? Vidím. Ne, jen se na něj podívej. Bylo zřejmé, že můj partner se mnou sympatizuje. Já k němu zase choval vřelé city. Profesor se znovu usmál, ale úsměv se ukázal být poněkud napjatý, jako by ho něco trápilo. Dnes zjevně nebyl v klidu.
Tento závěr se nabízel sám, pokud si pamatujete, jak divně se choval, když jsem ho potkal u univerzitních bran a nabídl mu šálek čaje. Profesor nejprve mírně zaváhal, ale okamžitě se mého návrhu chopil jako utopenec stébla a dokonce mě porazil a vklouzl do čajovny jako první. Moje práce o alžbětinských dramatech, kterou jsem začal psát o posledních prázdninách, byla dokončena. A první, komu jsem to chtěl ukázat, než to předám svému vedoucímu, byl profesor. A to nejen proto, že jsem se na něj během své práce několikrát obrátil se žádostí o referenční literaturu, ale také proto, že se ke mně choval jako ke svému vlastnímu synovi. Proto jsem pana profesora přivedl sem do čajovny, ale když jsem viděl, že dnes zjevně nemá dobrou náladu, nezvedl jsem ruku, abych před něj vyložil hromádku svých rukopisů a rozhodl jsem se odložte tuto záležitost na vhodnější příležitost. Zdá se, že se vám líbí tento výraz trénink vůle? Líbí se mi to a ne. Profesor se znovu usmál, což bylo úplně jiné než on. Přestože se vždy choval velmi rezervovaně, téměř primátně, což je pozorováno především u lidí nízkého vzrůstu, tato jeho vlastnost nepůsobila absurdně ani vtipně, ba naopak, vyzařovala z něj jistá rafinovanost, kterou prý získal přičicháváním cizí vzduch. Bylo však cítit, že dnes tento jeho obraz jaksi nedrží. Z nějakého důvodu nyní jeho chování připomínalo podřadný výkon a z nějakého důvodu to bylo děsivé a alarmující. Zdálo se, že profesor si všiml mého stavu. Zdálo se mi, že chce změnit téma rozhovoru, taky jsem vyhrkl první, co mě napadlo. Říká se, že manželka profesora Paka z katedry sociologie zemřela po dlouhé nemoci. Profesorova tvář náhle stuhla, pevně se vřel rty k sobě a podíval se na mě s takovým podezřením, až jsem se cítil nesvůj. Slyšel jsem, že pohřeb je zítra. Vymáčkl ze sebe a pak otřel si z tváře nepříjemný výraz, který mě tak vyděsil, ironicky řekl. Páni, profesorův osobní život je tak zajímavý. Zčervenal jsem. Jen mě nic jiného nenapadlo. Vyhrkl jsem. Nevěděl jsem proč, ale měl jsem pocit, že jsem udělal něco špatně. Profesor se usmál a obrátil rozhovor na něco jiného. Stále chodíš se slečnou o? Ano, čas od času se vídáme. Slečna o, karikaturistka, byla většinou zaneprázdněna vydáváním série svých komiksů v deníku i a já jsem redigoval univerzitní noviny a právě v souvislosti s těmito tiskařskými zakázkami jsme se setkali. Už po prvním setkání se mi líbila, což mě potěšilo i zmátlo. I když jí bylo teprve 32, pod očima měla hluboké stíny. Jednoho dne jsem se rozhodl představit svého milovaného profesora Hana slečně o a podle toho, jak se při rozchodu na poměrně dlouhou dobu loučili, bylo jasné, že se mají oba rádi. Poté, když jsem slečnu o znovu potkal, si i přes svou obvyklou mlčenlivost nepřestala všimnout, jak úžasný člověk ten profesor byl. Karikatury slečny o jsou v poslední době poněkud složité, pokračoval můj učený partner. Dělá to už přes 10 let. Pravděpodobně fantazie opadla. Navrhl jsem. Ne, to ne, chci říct, že jazyk jejich komiksů dosáhl nové, složitější úrovně. Dobře, ano, má svůj vlastní svět. Přesně tak, všimli jste si toho správně. Její vlastní svět, ano, má také svůj vlastní svět. Sluneční paprsky pozdního podzimu se hladce houpaly za oknem. Přišla servírka, posbírala prázdné kelímky a tiše ustoupila, snažila se nás nerušit. Stále jsem měl před očima siluetu její postavy ohnuté nad stolem. Pokud mluvíme o tom, čemu říkají svůj vlastní svět, pak jsem měl několik známých, kteří jeden vlastnili. Myslím, že váš vlastní svět je něco, co se jasně liší od světa ostatních lidí, druh pevnosti, která nepodléhá ničení zvenčí. Snažil jsem se představit si, že vzduch v té pevnosti je dokonale prosycen jemným smaragdovým světlem a mezi vším tím smaragdovým kymácejícím se smaragdem byla zahrada pohřbená v rozkvetlých růžích, ale ku podivu ti vlastníci jejich světa, které jsem znal, všichni bez výjimka, bydlel v této pevnosti, zabírající suterénní místnosti. A přestože plíseň a pavučiny nebyly z těch podzemních prostor nikdy odstraněny, zdálo se mi, že pro ty, kdo tam žili, byly tyto sklepy tím nejcennějším, co měli. Vezměme si například mého přítele, básníka Ionxa, který nedávno začal do konverzací často přidávat výraz dovedete si to představit. Byl také jedním z obyvatel suterénu. A i když si neustále broukal hloupé písně pod vousy, jako takové otřepané hity jako nebudeš tomu věřit, ale v Notes of a Sailor je tolik rozchodů. Nebo dovedete si představit, že v Don Daemon je tolik můr. Ve skutečnosti se velmi úspěšně a se vší vážností pohyboval po cestě dobývání ženských srdcí a dobýval krásy jednu za druhou. Jeho tvář se nedala nazvat hezkou, všechno jeho kouzlo leželo v koutcích očí Artů.
Nedokázal ani projít vysokou školou, protože odešel a teď váhal, zda vstoupit do armády, nebo spáchat sebevraždu, ale navzdory tomu všemu tvrdošíjně pokračoval v psaní poezie, dokonce se mu občas podařilo aktualizovat svůj šatník. Byl to můj nejbližší přítel od doby, kdy jsme chodili na základní školu v IEOSu. Pod záminkou, že jsem již dokončil základní školu, se naše rodina přestěhovala do Soulu. Ve skutečnosti moje matka, která byla po smrti mého staršího bratra na pokraji šílenství, spěchala opustit IEOSu do hlavního města, jakmile se tam vláda vrátila 10, to se týká událostí občanské války, kdy bylo hlavní město Jižní Koreje Soul převedeno ruku v ruce mezi armádu severu a armádu jihu. Ale stejně jsem se každé prázdniny vracel na své rodné místo a společně s Ionsou jsme bloudili podél pobřeží. Nyní si pronajímal malý koutek v blízkosti Dongdaemun. Pokaždé, když jsem se na to podíval, napadlo mě, že přístavní město zanechává stopy na charakteru člověka. Asi jsem si to myslel, protože jsem měl před očima příklad svého staršího bratra. Ionsu měl, jak bych to řekl lépe, nějaký talent na dobývání žen. Řekl bych, že se ze všech sil snažil vytvořit svůj vlastní svět založený na této schopnosti. Nepsal poezii kvůli poezii samotné, poezie byla pouze prostředkem, jak pomoci dosáhnout jeho cíle v jeho dobyvačných kampaních. Když znovu přišel do mého ústavu ve svém karmínovém svetru, mlaskal jazykem, pateticky zvolal. To je škoda. Jaká škoda? To znamenalo, že zabil další nevinnou duši. Je to škoda a to je vše. O, jak vidím, panu Kahnovi to jde hladce. Poblahopřál jsem mu, na což on, zapalující si cigaretu, odpověděl velmi spokojeným pohledem. Plakala a já plakal s ní. Ať je to jak chce, jednoho dne stejně utrpěl obrovské fiasko. Ukáže se, že dal dívce afrodiziakum. Není divu, že poté upadl do hrozné sklíčenosti, zvláště uvážíme-li, že ještě dříve, než se všechno stalo, mi ukázal esej, kterou napsal s následujícím obsahem. Ach, tenhle i ohimbe. Mladí lidé příliš spoléhají na zázračnou sílu tohoto stimulantu. Mezi mladými muži je považován za nepostradatelného společníka ve věcech lásky. A dokonce i dívčí slzy, které zpravidla následují po porušení cti, jsou také jen jedním z článků zavedeného řádu. Jak je to všechno nechutné. Čtenář si však s největší pravděpodobností řekne, že mnohem hnusnější je způsob, jakým se při takových řečech vydávám za moralistu. Studna. Mezi námi, mladými, budovat ze sebectnost je také jedním z předpokladů pro image padoucha, což znamená, že tato moje přitažlivost, která ze mě dělá negativního hrdinu, mě nemůže nezahnat do sídla hlučných a bezohledná mládež, která je suterénem čajovny. HMM. Tyto mé závěry mi položili na hlavu vavřínový věnec z řepných vršků a odměnili mě potleskem. A tak dále, a tak dále. Po té porážce opakoval. Jaká škoda. Jaká škoda. A tvrdil, že ho život ještě víc znechucuje. Stává se, že podle toho, jak to či ono slovo vyslovíte, se význam toho, co bylo řečeno, mění. Ionso tedy vše opakoval s nudou v hlase a jistě postaru. To je škoda. Čímž naznačoval, že nic nemůže být smutnější. Ale po incidentu se stimulantem se tón, kterým toto slovo vyslovil, velmi změnil. A přesto byl podle mého názoru nepochybně šťastným majitelem, dobře, když ne své vlastní pevnosti, tak alespoň svého sklepa. Trochu odbočím od tématu, ale zdálo se mi, že i dcera profesora Khana vytvářela něco vlastního, takže jsem se často cítil nesvůj, když jsem v její společnosti mimo děk začal porovnávat naše názory. Téměř všechny středoškolačky v této době propadají sentimentalitě, ale ona do ní měla přimíchanou jakousi jiskru života, před kterou se nedalo skrýt. Co je nejkrásnější na této zemi? Bezděčně jsem vybuchl. Bylo tak dojemné sledovat, jak se, sedíc na proutěném křesle, naklánila dopředu a dozadu a klepala špičkou boty o zem. Tato příhoda se stala v květnu minulého roku, když jsem jednu neděli navštívil profesora. Svedeni nádhernými slunečními paprsky jsme společně s profesorovou ženou a dcerou vzali proutěná křesla na dvůr a povídali si o tom a tom. Má bohyně menstruaci? Vyhrkla dívka bez váhání. A zeptal jsem se znovu, sotva slyšitelně, cítil jsem se velmi zmatený. Co ne? Odpověděla na otázku otázkou, vrhla letný pohled spod sklopených řas a tím zasadila další ránu. O, má bohyně také období? Zeptal se profesor s úšklepkem a tam se díky bohu rozhovor zastavil. Pak se mi podařilo skrýt svou tvář, hořící hanbou, nikdy jsem se s něčím takovým nesetkal. Máte svůj vlastní svět? Zeptal jsem se pana profesora schválně žertovným tónem, jako bych prováděl průzkum, abych se zase nestrapnil, i kdybych na svou otázku nedostal odpověď. Profesor vytáhl cigaretu, držel ji mezi zuby a zeptal se. Co myslíš? Uhodil jsem zápalkou, natáhl jsem ji a odpověděl jsem napodobujíc profesorův hlas. HMM.
Na jednu stranu jako by tam byl, ale na druhou stranu jako by nebyl. Hahaha. Profesor zhluboka zatáhl a s úsměvem odpověděl. No, samozřejmě existuje. Opravdu? Zeptal jsem se s předstíranou nedůvěrou. Navzdory tomu, jak vypadám, můj svět je Oxford. No, zdi pevnosti jsou velmi vysoké, takže ani nevidíte, měli by ukazovat. A říkáte cokoliv, někdy bylo pro profesora těžké rozumět. Téměř každý, kdo studoval v zahraničí, se promění v chladnokrevné zvíře, kdysi jsem byl také říkával. Možná to tak bylo v mém mládí, ale teď, když se podíváte na profesora, nemůžete říct. Když se řekne zahraničí, obvykle myslí západ, takže jste od hlavy až k patě nasyceni jejich racionalismem a individualismem, vysvětlil mi profesor, ospravedlňoval se a pak se smíchem zvolal. No, teď se z tebe jako zralá dívka stala opravdová intelektuálka. Potom pokračoval se sebeironií. Ale je vysoká pravděpodobnost, že stejně jako já sejdete ze správné cesty. Ti profesoři, kteří získali tituly v cizině, místo aby se vraceli se sešitem přednášek, vracejí se bez ničeho, všecko tam nechají. A potřebují obnovit schopnost cítit od samého začátku, znovu se naučit pozdravy a je třeba neuvěřitelného úsilí, aby vrátili starý úsměv. Zažertoval smutně a pak se obrátil ke mně a řekl, pokud tam zavítáte, uvidíte sami. Ale víš, lidi jako ty by tam vůbec neměli chodit. Vrhl se na mě, ale nechápal jsem, co tím myslel. Moc dobře vím, jaká je to pekelná práce vytvořit si svůj vlastní svět. V procesu jeho vzniku najdete jiskřivá zrnka kovu, závrat, která tlačí na oči, vytrvalou myšlenku na vraždu, výčitky svírající vaše srdce a samozřejmě lásku. Můžete se ptát, jaké jsou další nejednoznačné definice, jako je jarní vánek, ale pokud jde o mě, nemohu najít přesnější popis. To bylo, když jsme žili v Iosu. Tehdy můj starší bratr podbízivým hlasem povzbuzoval mou sestru a mě, abychom zabili naši matku. Po návratu z našich toulek jsme zjistili, že náš už tak nevzhledný domeček se téměř celý zřítil. Kdyby byl náš dům vybombardován, sousedi by se nestyděli podívat se tomu do očí, řekla moje sestra. Náš dům stál na úbočí hory nedaleko dálnice. Nevím, jestli si moje matka myslela totéž, co moje sestra, ale najala dva dělníky a během jednoho dne byla naše zničená budova úplně zbořena a hned druhý den ráno začali na jejím místě stavět prkený dům. Náš nový domov byl postaven za 3 dny a moc se mi tam líbilo. Jedna místnost měla ondol 11. Ondol je tradiční systém vytápění v Koreji, kdy se podlaha ohřívá kouřem a horkým vzduchem cirkulujícím podzemními tunely od kamen ke komínu. Druhé patro bylo pokryto deskami a v patře bylo podkroví, kde bratr bydlel. Naše rodina obývala pokoj pod podkrovím s dekami na prkené podlaze a moje matka pronajala pokoj s ondolem obchodníkům, kteří se stejně jako moje matka zásobili kbelíky ryb, mušlí a dalších mořských živočichů na rybí aukci, která se otevřela za Úsvitu a jela prvním vlakem směrem na Suncheon 12, město na jihovýchodě provincie Yeolla. Suncheon je klíčová stanice na železniční trati Yeolla Gwangju a je známá jako centrum obchodu se zemědělskými produkty a produkty rybolovu. Seomyin River. Podle toho, kde byl dnes trh, když vše prodali, vrátili se posledním vlakem a tak dále až do dalšího svítání. Takto si vydělávali na živobytí. Kromě naší rodiny bylo v okolí několik dalších, kteří si pronajímáním pokojů obchodníkům vydělávali na chleba. A protože bydleli blízko mola, kde se konala aukce ryb a nedaleko nádraží, bylo v každém domě 6 nebo 7 stálých hostů. U nás doma měla sestra na starosti kuchyni a nejen kuchyni. Každý den vybírala platbu za pobyt a spravovala další detaily domácnosti. Přes den kimči buď prala nebo kvasila a proto sotva stihla chodit do večerní školy, ačkoliv se učila velmi dobře a vždy patřila k prvním studentům. Přinášela si z knihovny romány a stihla je číst ve svých volných minutách a protože byla většinu času ponechána sama sobě, mohla vážně fantazírovat. Moje sestra byla dobrá v psaní esejí a když jsme pak byli sami, přečetla mi je tichým hlasem. To byl nejvyšší projev její lásky ke mně. Po škole jsem také pomáhal v domácnosti. A mou nejdůležitější povinností bylo postarat se o prase, které žilo na dvorku. Přestože matka překročila 40, stopy svého někdejšího mládí ještě nestratila. Od smrti jejího otce uplynulo 10 let a všechny útrapy, které dopadly na její ramena, zestárly její tvář, ale kdyby matka nemusela nést celou domácnost sama, její vzhled by ve 20 zůstal stejný a ve 30 a ve 40 letech navzdory svým letům byla vždy fit a upravená. To matce pomohlo v obchodování, ale zároveň ji to brzdilo. Takže když šla například na trh do Suncheonu, určitě se vracela s prázdnými kbelíky a v jiných městech se v dny trhu lidé matce vyhýbali a chodili nakupovat k tetám s tvářemi horšími než čert. Matka nebyla známá svou upovídaností. Samozřejmě se usmívala, měla dobrou náladu, ale zároveň mlčela.
Kdyby utrpěla urážku, pak by se v jejich očích rozsvítilo smutné světlo. Nejčastěji se to stalo, když ji zbyl její bratr. Byl to sotva znatelný záblesk, který se na okamžik doslova blízkl a připomínal slabý paprsek majáku za úsvitu, kdy se nedíval směrem k moři, ale mrkal a osvětloval břeh. Stále však mlčela. Bratr celé dny neopouštěl půdu a teprve odpoledne, kolem čtvrté, odešel na opuštěné pobřeží, za pár hodin se vrátil a znovu se ukryl ve svém úkrytu. Jedli jsme všichni společně, bratr, sestra i já, ale po jídle zase zmizel na půdě. Když jsem viděl svého bratra lézt po vrzajících schodech, vždycky se mi chtělo zvolat. Páni, je to jako jít do nebe. Podkroví nepatřilo tomuto světu. Existoval v nebi. Tím místem bylo peklo a bratr byl ďábel, který toto peklo hlídal. Ďábel na půdě pořád něco plánoval. Ve svých plánech rozpoutal válku a přestože válka vypadala jako vítězná, ve skutečnosti skončila porážkou. Vykašlával krev vyčerpáním. Samozřejmě, že ďáblovým protivníkem byla matka, vždy vyhrála, ale když vyhrála, podřídila se. Brácha na půdě neustále sípal a funil, což připomínalo hmyz škrábající v rohu. Bylo mu 22 let. Před začátkem války mu skolabovaly plíce a proto nemohl dokončit ani střední školu. A protože neměl nic jiného na práci, rozhodl se bratr, že se stane zpěvákem hitů a tak se ráno a večer toulal po pobřeží a namáhal si hrdlo, což vedlo ke smutnému výsledku. Když jsem byl na druhém stupni základní školy, náš učitel jednou řekl, že vstávat za svítání je zdraví prospěšné a taky jsem se druhý den vydal na pobřeží po bratrových stopách. S odlivem přílivu voda opadla a zdálo se, že se zcvrklé černé kameny chystají probudit ze spánku a obklopují mě a začínají se mi zlostně posmívat. Rozechvělý jsem se schoulil do klubíčka a posadil se na mokrý písek. Nechtěl jsem se pohnout. A pak, jakoby z druhé strany moře, zazněla vzdálená píseň jeho bratra. Jako Fata Morgana se hladce ponořila do mořských vln a já v ní cítil a předvídal jeho konzumaci. I když neuvědomila jsem si mnohem víc, rozuměla jsem si jak s bratrem, tak s matkou. Tak jdeme? Navrhl mi profesor. Již? Právě jsme dorazili. Spěcháte někam? Spíš ne. Jen jsem najednou chtěl něco pít. Je to pravda? Mám na mysli dobré místo. Hájem. Myslíš, že je to dobrý nápad? Bylo vidět, že pana profesora nic nebolí a chce pít, jen to řekl bez přemýšlení. Vztekal jsem se. Tak tedy pojďme. Málem jsem přikázal a prudce vstal. Profesor se tiše zvedl ze sedadla, moc ho to neurazilo. Zaujala mě profesorova kravata, černé čtverečky na tmavě modrém pozadí. Zaplatil jsem za čaj a vyšel jsem ven, profesor stál pod platanem, jehož listy již začaly blednout. Podíval se na podzimní oblohu, dotkl se paprsky zapadajícího slunce. Na jeho tváři s jasně definovaným profilem mrazila mladická melancholie. Tento výraz byl tak upřímný, že vnější pozorovatel nemohl mít ani kapku nepřátelství. Možná bychom se měli opravdu napít? Nechme tuto myšlenku. S profesorem jsme šli volným tempem. A najednou se zdálo, že si na něco vzpomněl. Chcete, abych vám řekl starý příběh? Zeptal se s úsměvem. Samozřejmě, že chci. Předstíral jsem extrémní zájem. A toto řekl. Jeon Ksun byla chytrá dívka. Každopádně aspoň pochopila, že o osudu se nerozhoduje jen podle naší touhy a porozumění. A ačkoliv byl v té době takový světonázor obecně přijímán, Hong Sun vůbec nepůsobila dojmem nejistého člověka a to vše proto, že měla, jak to říct, jakési přesvědčení, že má pravdu. Říci, že miluje, by nestačilo, opravdu milovala, mnohem otevřeněji a upřímněji než profesor. Pokud milovala, pak celou svou duší, kdyby vzlikala, vzlikala. A pak jednoho dne poslala vzkaz o rozpadu vztahu a druhý den ráno, před východem slunce, s očima krouženýma kruhy nespavosti, vběhla do profesorova pokoje a vrhla se na kolena, s nesmělým úsměvem na rtech ji požádala, aby odpustila, nazvala se hroznou lhářkou. Ať je to jak chce, šíleně profesora milovala a zároveň projevovala jakési jedovaté sobectví, tvrdošíjeně trvala na tom, aby se profesor vzdal studia v Londýně, kam se po absolvování univerzity tak toužil odjet. Byli stejně staří. Pro profesora, kterému přátelé během studií v Tokiu přezdívali opravdový gentleman, byl vztah s Yong Sunem velmi obtížným úkolem, jakousi zkouškou a zátěží, která ho těžce tížila. A čím více se blížil datum vydání, tím těžší bylo toto břemeno. Když se podíváte na stránky tehdejšího profesorova deníku, můžete si přečíst následující. Jedna ze dvou věcí je buď svatba s Hong Sunem po absolvování univerzity, nebo temperování mého mladého ducha na mé alma mater pod nebem Fogby Albion. Obojí pro mě znamená hodně. Bylo by hezké, kdyby to všechno šlo udělat najednou. Je však nepravděpodobné, že vy, Yeon Ksun, budete moci čekat až do okamžiku, kdy konečně dokončím svá studia.
Co můžeme říci, když vás vaši rodiče sotva pustili studovat do Tokia, protože se obávají, že byste mohli skončit s dívkami příliš dlouho. A po absolvování vysoké školy rozhodně nezůstanou nečinně sedět. Kdybys byl Japonec, tak 30 let není překážkou, mohl bys počkat do 40, ale tvoji rodiče jsou bohužel Korejci, kteří nejsou nijak zvlášť trpěliví. Ale i když tě přesto všechno požádám, abys na mě počkal, nepochybně obětuješ všechno a počkáš na mě, ale zdá se mi, že nakonec sám nebudeš souhlasit, abych si vzal starou panu. A já sama nemám dost odvahy, abych po svatbě odjela studovat do Evropy. Protože mám pocit, že tohle všechno skončí špatně pro nás oba. A jediná věc, kterou vím jistě, je, že tě šíleně miluji, je on Tsun. O můj bože, pomoz mi. Nakonec našel východisko ze situace. Stalo se tak na jaře, kdy do promoce zbýval rok. Nebe nad Tokiem bylo jakoby v oparu kvůli padajícím okvětním plátkům sakury, byla noc, kdy jarní vánek omamný vůní třešňových květů zahaloval lidskou mysl. Rozhodl se zmocnit se Hongsunu a zasahovat do svatyně svatých. Ve střízlivé mysli a čisté paměti, 1, 2, 3, 4. Jako bych počítala nad pacientem nataženým na operačním stole a čekajícím, až morfin začne svůj opojný účinek, 1, 2, 3, 4, 5. Jak by se dalo čekat, dokázal zchladit vaše city. A hned příští rok, když sakura rozkvetla, stál profesor bez jakýchkoliv pochybností a v ruce svíral lístek na loď plující Macajem. Od té doby uplynulo více než 30 let. Tak to je ono. A včera v noci zemřela. A zítra je pohřeb a dnes, jak jsem slyšel, bude tělo uloženo do rakve. Takže, manželka profesora Parka z katedry společenských věd. Profesor se hořce usmál. Na špičkách mých lakovaných bot se mi hotaly podzimní paprsky. Když můj bratr poprvé začal mluvit o zabití mé matky, paprsky časného podzimu se také kroutily a klouzaly mi mezi prsty u nohou. Rozhovor se odehrával na mořském pobřeží posetém malými oblázky. Pochopil jsem tehdy? S největší pravděpodobností ano. S obličejem bílým jako papír mluvil bratr tichým hlasem s neustále se lámajícím kašlem a já neviděl sebemenší důvod ho nenávidět. Protože kdybych měl nenávidět svého bratra, který začal takový rozhovor, pak stejným způsobem bych měl nenávidět svou matku. Ve skutečnosti jsem nenáviděl ani jeho, ani ji. Miloval jsem obojí. A pokud ještě přiznáme, že jsem je nenáviděl, pak zdrojem této nenávisti nebylo nic jiného než nekonečná láska k ním. Avšak i když jsem řekl miluji, svou myslí jsem nedokázal pochopit celé toto spiknutí, které vyšlo z pekla a rozléhalo se mi jako ozvěna v duši, ohavné spiknutí, které jsem slyšel na sluncem zalitém mořském pobřeží. Bylo by lepší, kdybych mohl souhlasně pokyvovat hlavou, vzhledem k tomu, že takový plán mého bratra je zcela přirozená věc, vybavuji si z paměti ty duše drásající zvuky jeho písně, které jsem si uchovával hluboko ve svém srdci, tu píseň, kterou jsem slyšel několik let zpátky na pobřeží, kam jsem se za Úsvitu vydal po jeho stopách. Všechno se to stalo přibližně ve stejnou dobu, kdy jsem se za Úsvitu dovlekl za svým bratrem na pobřeží. Jednou večer přivedla moje matka do domu muže, který vypadal na 40 let. To bylo ještě předtím, než moje matka začala obchodovat s rybami, tehdy brigádně šila a pomalu rozprodávala zbývající věci do domácnosti, tak jsme žili. Oči tohoto muže měl dvojitá víčka, jeho tvář byla hubená, kouřená mořským větrem. Host se choval velmi sebevědomně, strávil noc s matkou a za svítání odešel. Celou noc jsme se sestrou třásli strachy a nemohli spát. Zdá se, že můj bratr, který byl tehdy na střední škole, nespal ani mrknutím, házel a převracel se ze strany na stranu. Druhý den můj bratr nechodil do školy. To byl úplně první muž, kterému matka dovolila, aby se k ní přiblížil po smrti jejího otce. Pokud počítáte, tak po té době nás noční host čas od času navštěvoval téměř na celý rok, za tu dobu jsme se dozvěděli, že byl kapitánem lodi prodávající kontraband Japoncům. Pak bylo zcela nejasné, proč matka přivedla tohoto muže do domu, aniž by se obtěžovala nám ho představit a nedala nám ani příležitost o tom mluvit. Přestože jsme nežili dobře, nikdo v našem domě nedával najevo žádnou nelibost nebo rozhořčení. Ostatně ze strany matky nebyly žádné pokusy přitáhnout tohoto muže do role otce a pána domu. Den po jeho odchodu se matka chovala, jako by svého bratra opravdu urazila. Můj bratr se zpočátku zdál úplně zmatený. Veškerý hněv, který stuhl v jeho zornicích a byl cítit v jeho mlčení, nevedl žádné akci. Jen ticho a nic víc. Bylo však jasné, že se nemůže o ničem rozhodnout jen proto, že si pamatoval svůj věk. Druhý muž byl celní inspektor. Vousatý. Měl také dvojité víčka. Zřejmě se jednalo o alkoholika, jelikož byl neustále cítit alkoholem. Třetí pracoval u pobřežní stráže. Vypadá to, že byl mladší než jeho matka.
bledý obličej s vyvalenýma očima na nás vždy vrhal nepřátelské pohledy. Bylo to poté, co můj bratr přestal chodit do školy. V té době jsme sotva vycházeli z peněz, protože za léky pro mého bratra se utratilo hodně peněz. A on, ať už kvůli výčitkám svědomí, nebo vzhledem k tomu, že už zestárnul, poté, co u nás poprvé nocoval třetí muž, to nakonec nevydržel a matku zbil. Tehdy se poprvé v matčiných očích rozsvítilo to truchlivé světlo a přestože zablikalo jen na okamžik a bylo sotva patrné, dalo se okamžitě poznat. V tomto světle jsme se sestrou viděli věčnou pokoru, jakýsi úžasný jásot a zároveň odpor k něčemu. Když se objevil v očích své matky, jeho sestra z lítosti k ní nemohla najít místo. Přijal jsem tento stav věcí a dokonce jsem našel sílu utěšit svou sestru. Matka navrhla, aby si jeho bratr pořídil přítelkyni. Poté, co jeho bratr odešel ze školy, v slzách požádal svá rozkládající se játra, aby mu dal ještě šanci a přešel na literaturu, takže matka navrhla, že vzhled dívky by mu mohl nějak pomoci při studiu literatury, na což se bratr jen ušklíbl ironicky. Nevím, jestli si myslel, že kdyby se sám stal zrádcem, tak by se jim určitě nestal. Nebo věděl, že zrazená osoba si již nemůže pomoci, jedná na nevědomé úrovni. I při našich toulkách se ho maminka jednou zeptala, jestli se nechce oženit, že má na mysli hodnou holku, a brácha odpověděl, že i na pozadí vojenských událostí je pořád smutné sledovat, jak se maminka šílí, a díval se jí přímo do očí a chladně se usmál. Okamžitě sklonila hlavu, čímž se dokázala vyhnout pohledu svého syna, ale pamatuji si, že v matčiných sklopených očích znovu zablikalo to truchlivé světlo. Od té doby, co jsme se vrátili do našeho domu, už moje matka nevozila muže. Pro jeho bratra se však nic nezměnilo. Přemlouval jsem sestru, aby mého bratra za každou cenu zastavila, a zděšeně jsem sledoval, jak neúnavně šustí o něčem na půdě. Moje sestra to cítila stejně. Ona a já byli jsme jediným soudržným článkem v naší rodině. Jen díky tomu, že moje sestra byla poblíž, jsem mohl šťastně prožít dětská léta. Stejně jako můj bratr neúnavně něco vymýšlel a skrýval to před námi ve svém temném příbytku, i já a moje sestra jsme tajně získali několik tajemství od naší matky a bratra a snažili jsme se najít život a mír v tomto našem tajném království. Poté, co se sestra pozdě večer vrátila ze školy, jsem trochu počkal opatrně, aby, nedej bože, našeho obyvatele pod kroví nezastihl, a šel jsem ven. Po našroubování knotu petrolejových kamen se za mnou z domu vykradla i moje sestra. A vyšplhali jsme se na úbočí, procházeli se stíny nočního lesa. Foukal slabý větřík. Pod nohama šustilo slané listí v mořském větru. Tutu. Bylo slyšet loď lodi, a jak jsme stoupali výš na svah, zvuky bzučení z mola byly stále hlasitější. Z hora bylo vidět, jak na nás blikají všechna světla přístavního města, od největšího po nejmenší. Nakonec jsme narazili na drátěný plot. Na druhé straně sítě, která se pohupovala v čase s dechem temného lesa, ponuře stál kamenný dům. Světlo proudilo z několika oken. Osvětlena byla i chodba. Leželi jsme tváří k zemi na této straně plotu a čekali. V leže jsme vdechovali vůni země a trávy, cítili jsme, jak se nám zrychluje tep, naše těla jsou napjatá a očekávání dosahují nejvyšší hranice. Po nějaké době se otevřely dveře na chodbu, zhaslo světlo a z domu váhavě vyšel cizí pastor. Byl hubený a vysoký. Jeho brýle se ve tmě leskly. Jako duch k nám pomalu kráčel. Někdy chodil s nízko skloněnou hlavou. Šustění listí pod nohama ještě více zdůrazňovalo ticho této noci, díky čemuž ozvěny jeho blížících se kroků získaly určitou auru tajemna. A tak přišel. Leželi jsme tváří dolů a ze všech sil jsme napínali oči a nahlíželi za síť, kde se ve tmě choulilo několik tůjí. Pod tůjemi byla lavička. Pastor se na ní nakonec stěžka snesl. Vší silou jsem se držel sestřiny ruky. Ve zlomku vteřiny mi zvlhla dlaň potem. Pastor se zasněně díval na světla města, která byla vidět hluboko dole. Jakoby čichal, několikrát přičichl ke slanému vzduchu inspirovanému vánkem a pak si rozepnul knoflíky na kalhotách. Zcela mimo letní krajinu s nočním přístavem, kde byl život v plném proudu, začala tato osamělá postava, zmrzlá jako skála, své nekonečné bloudění před našima očima. Bylo opravdu tak těžké splnit tuto podmínku? Ti farníci, kteří se s farářem scházeli pouze v neděli v kostele, by nikdy neuhádli takové stránky jeho osobnosti, jako je například tato. Obecně se z toho muže ve skutečnosti vyklubala velmi mnohostranná bytost. Vítr foukal neslyšně, v těchto chvílích dokonce i listí zatajovalo dech, ve světle se třpitily kapky rosy, naslouchali vyprávění o této dusné noci a po mých a sestřiných zádech začal ze strachu stékat studený pot. Po krátké době bylo po všem. Zasténal, ve tmě se několikrát zhluboka nadechl, pomalu vstal a natáhl si kalhoty, načež, zcela vyčerpaný, putoval stejnou cestou, jakou jsem přišel.
a teprve potom jsme oddělili ruce, které se předtím k sobě držely, a zvedli se ze země. Na čele se mu objevily kapky potu. Zcela vyčerpaní jsme se stoupili ze svahu k živému shluku světel na úpatí hory. V našem království jsme se takhle potili celou dobu a hroutili se únavou. V tom se však nedal najít sebemenší náznak hříchu. Tam jsme naopak našli klid, tam jsme přemýšleli o životě. Během dne jsme často viděli našeho pastora projíždět ve svém autě. Zdálo se, že před námi byl úplně jiný člověk, vypadal tak vesele. A vždy jsme se usmívali za jeho autem, které kolem nás projíždělo tak vesele a vesele. K tomu všemu je třeba dodat, že v království, které jsme vytvořili, byla vždy lepkavá slanost vzduchu, shnilé listí, mořský vánek nám čechral vlasy a občas tam vylezlo slunce a spalovalo nás svými paprsky. Nejde o to, že by tam bylo všechno, přesnější by bylo říct, že jsme se to vše snažili poznat. V našem království všichni žili se spravedlností a umírali se spravedlností. Nebylo místo pro nemravnost, které je tak těžké odolat. Nebyla tam žádná osamělost, která sloužila jako živná půda právě pro tuto nemravnost, a rozhodně tam nebyla nouze o válku. Jak jsme se sestrou toužili najít alespoň nějakou přízračnou ozvěnu tohoto krásného království. Když můj bratr na pobřeží, pod oslepujícími paprsky slunce, navrhl zbavit se mé matky, nevydržel jsem to a propukl v pláč, ale nestalo se tak proto, že bych s bratrem nesouhlasil, ale právě proto, že jsem si myslel, že stejně jako on. Tím, že to bratr navrhl, si pravděpodobně představoval, že je svatý. Abych řekl pravdu, moje sestra měla také důvod být matkou uražena. A navzdory tomu její nespokojenost vůbec neměla za cíl potěšit jejího bratra. Moje sestra byla nejbystřejší. Na tomto sluncem zalitém břehu nepronesla ani slovo, na tváři se jí nepohnul jediný sval, ale to se její sestře podařilo jen díky její úžasné vůli. Moje sestra byla chytrá. Ale můj bratr, který se nás snažil přesvědčit, se soustředil hlavně na vztahy své matky s muži, které by se správněji nazvali neuspořádanými. Cítil jsem však, že to tak vůbec není. Bratrovi úmysly byly jiné. Moje sestra věděla dost na to, aby ignorovala všechny ty nesmysly. Ano, ano. Moje sestra velmi dobře chápala, co všechna ta nedorozumění byla. Ale také si dobře uvědomovala, že tento konflikt zůstane navždy nevyřešen. Stejně jako pochopila, že nebude možné se těchto nedorozumění bezkrevně zbavit. Ne, musíme to formulovat jinak. Všechna tato slova zní příliš neurčitě. Budu stručný. Můj bratr nás vyděsil a nazval mou matku čarodějnicí, která se toulá po duších, ale moje matka si myslela, že můj bratr je nějaká zlá síla, která neustále kuje něco špatného. Intuitivně jsme se sestrou věděli, že to všechno začalo po smrti mého otce. A ačkoliv byly tyto iluze skryté v hlubinách, pronásledovaly nás všechny tak neúprosně, že začít nový život, aniž bychom se jich zbavili, bylo naprosto nemožné, řekl jsem nový život, pro nás nový, zatímco ostatní žijí tento obyčejný život, nějak zvlášť myslící. Bratr a matka si vyměnili pohledy plné ledového nedorozumění a bylo to tak směšné. Bylo to nedorozumění. Nedorozumění, to je vše. Oba se prostě spletli. Nemohli matka a bratr žít jednodušší život? Jsou jako námořníci, kteří se ze všech sil snaží uniknout z moře, které si sami vytvořili. Vím, že moje sestra své dojemné úsilí nevzdala až do samého konce. Bylo to večer, asi týden po rozhovoru na pláži. Toho dne moje sestra nešla do školy, ale pilně něco čmárala do sešitu. Pro 16-letou dívku to byl jediný možný pokus něco udělat. Do lampy jsem přidal petrolej a sestře nabrousil tušku. Pak se vedle ní natáhl a úzkostlivě sledoval její úsilí. Toto byla esej. Když jsem byla malá, nevím proč, ale nenáviděla jsem, že moje matka chodila s muži, a dokonce jsem jí říkala coura. Opravdu mi chyběl můj otec, který zemřel tak dávno, že v mé paměti nebyly téměř žádné jasné vzpomínky na chvíle strávené s ním, a ještě více jsem nenáviděl svou matku, která zapomněla na našeho otce a vedla bujarý život, bavila se s ostatní. Proto, když k nám domů přišel další takový host, schválně jsem silou zabouchl dveře od pokoje, nebo jsem tahal dlažební kostku a bušil do kádě se sojovou omáčkou, ale ať jsem se snažil sebe víc, nedokázal jsem ji rozbít. Když jsem pak poslouchal řev, který vycházel z lůna kádě, slíbil jsem si, že všechny matčiny triky vyhodím z hlavy. Teď, když se ohlédnu do minulosti, mě přepadnou výčitky z toho, že moje matka nemohla pochopit. Jasně si pamatuji tváře těch mužů, se kterými ji osud svedl dohromady. Jeden po druhém přicházeli a odcházeli, ale ku podivu měli mnoho podobností. Takže například oči s dvojitým víčkem, jasně definovaný nos, mírně bledý obličej, v každém případě si v mé paměti byly velmi podobné. A pokud se ponoříte ještě hlouběji do minulosti, pak ke svému velkému úžasu zjistíte, že to byly tváře téměř přesně připomínající otcovu tvář.
S největší pravděpodobností se matka náhodně setkala s těmi, s nimiž se později spřátelila. A pak si pravděpodobně vzpomněla, jak své mládí zasvětila svému otci, ale ještě více toužila potom, jak moc ji otec miloval. Ach, jak se matka hnala hledat svého otce. To znamená, že vztahy mé matky s muži, které mi v dětství způsobily takové znechucení, nebyly ničím jiným než pokusem najít mého otce, kterého jsem tak milovala a milovala moje matka. Samozřejmě, že tato esej byla téměř úplná fikce. Ale i tak to byl úplně poslední pokus. Sestra vzala svůj zápisník a šla nahoru. Jako při modlitbě jsem sepjal ruce a sledoval, jak svatá vystoupila na půdu, do pekla. Nekonečně dlouho se nevracela, ale nakonec s příšerně unaveným pohledem sešla po půdních schodech dolů. Nadarmo. Můj bratr se každou chvíli rozesmál jako blázen. A své sestře řekl asi toto. Můžeš si vykládat osobní vztahy své matky, jak chceš. Tím ale věc v podstatě nekončí. Toto je druh tréninku síly vůle a to je vše. A nic víc. Takže teď lituješ toho, co jsi udělal? Ptáte se, jestli lituji? Profesor tázavě zvedl oči, jako by přemýšlel, co tím myslím? A okamžitě litoval této reakce, vytáhl ty a smutně se usmál. A můj bratr podrážděně řekl. Nevím, co si počít se závazkem vůči matce, který mi osud určil. Pro mě i mou sestru nebylo nic hroznějšího než tato slova. Řeknu vám na rovinu, jsem nešťastný člověk. No a proč tyto její hříčky, které pro ostatní nejsou ničím výjimečným, ba naopak působí jako každodenní záležitost, vnímám jako nepřekonatelnou hrozivou překážku? Všechno marně. Mylné představy, kterých se nelze zbavit. Nekontrolovatelné proudy lží. A přesto není možné jednoduše zavřít oči a jasně před sebou vidět budoucnost, která se vám tolik vysmívá. Všechno marně. Nadarmo. Druhý den večer jsme se sestrou srazili bratra z útesu, na kterém stál maják, dolů na břeh, kde se s hukotem rozbíjely vlny nočního moře. Nakonec jsme zvolili cestu, kterou nám navrhl bratr. Domů jsme se hnali jako blázni, s kvílením mořského větru v uších. Bez ohledu na to, jak moc budeš proklínat svého bratra, matku, nás, nebude to stačit. Po návratu domů jsme zapálili oheň a okamžitě pocítili úžasný klid. Ale netrvalo to dlouho. Dřevěné dveře se sevrzáním otevřely a na prahu se objevil důkladně mokrý bratr, živý a nezraněný. Zmrzli jsme na místě s zorničkami rozšířenými hrůzou. Bratr řekl jen, ach, ty kašpárky, hehe. A se skřípěním schodů vyšel na půdu. A o 3 dny později se sám vrhl z toho útesu. V očích mé sestry a mých očí se leskly slzy vděčnosti. S matčinými přeludy jsme však nemohli nic dělat, takže jediné, co jsme mohli udělat, bylo prostě dál dospět. I když je to zvláštní slyšet, lidé jako slečna O, která si jako kreslířka vytvořila svůj vlastní styl, také občas zažili ve své práci různé morální krize. Jednou si na to stěžovala. Slečna O to nazvala docela velkým slovem morální krize, ale podle mého názoru se zde myslí jen malé selhání, které člověk vnímá jako vážné selhání. Slečna O tedy řekla, že když rozvinula list silného kentského papíru, nakreslila nejprve tuškou náčrt karikatury. A pak namočí pero do inkoustu, nakreslí obrys tuškou. Někdy, když potřebujete nakreslit rovnou čáru, najednou se vám začne třást ruka, pak vezme pravítko a práce je hotová. A když dokončil práci, prozkoumá, co nakreslil a z nějakého neznámého důvodu jeho pohled stále padá na fragment s tou nešťastnou přímkou a pak začnou výčitky. Dodala také, že v tu chvíli slyšela rozhořčené výkřiky čtenářů. Tohle není vaše linka. Nakreslila pravítko a není v něm žádná myšlenka, kromě toho, že je rovné. Myslel si s nás oklamat. Slečna ožila na rozdíl od svého bratra ve skvěle organizovaném systému, ale zdá se, že v této pevnosti poslušnosti, kde byl život vnímán takový, jaký je, se všemi jeho kladnými i zápornými stránkami, existoval také dnem i nocí. Takže dnes večer půjdete na obřad rozloučení se zesnulým? Zeptal jsem se a otočil hlavu. Profesor se rozpačitě usmál. Myslíš, že zaplatím? Budu plakat při pohledu na tvář mrtvého Jeonpsuna? No, samozřejmě, nebudeš plakat. No, pak není třeba chodit. To je správně. Nyní ani slzy nepomohou zničit tu pevnostní zeď. Jsi smutný? Zeptal jsem se s úsměvem. Právě teď o tom přemýšlím. Odpověděl profesor. A znovu jsem se neubránil úsměvu. 1961, prosinec. Výlet z města. Jednoho dne první květnové soboty v 11 hodin dopoledne bylo 35 zaměstnanců rostoucí Ionil Seafood Trading akciové společnosti obdarováno bílými obdélníkovými obálkami. Akciová společnost je jen název, ale ve skutečnosti byl jediným vlastníkem této společnosti Ionil Gil. Úsměv nikdy neopustil režisérovu kulatou, kníratou tvář, ale tento úsměv byla jediná věc, kterou tento pán velkoryse obdaroval své okolí.
taky byl skoupý, obvykle dával svým zaměstnancům místo novoroční prémie láhev rýžového vína. Na ironickou poznámku jednoho odvážlivce, který dostal takovou láhev místo bonusu, že díky vám strávíme konec roku v příjemném opojení, náš ředitel se svým notoricky známým úsměvem odpověděl. Pojď. Ten chlap, pokud nelhal, strávil starý rok bezpečně opilý, čas od času zachytil režisérův laskavý úsměv a v příštím roce byl nějak tiše vyhozen. A nikdo se ani nepokusil zahájit konverzaci o jeho propuštění. Většina jeho kolegů tušila, že od chvíle, kdy tento náš chudák podvedl svého šéfa, byl jeho osud spečetěn. Je zřejmé, že sám odvážlivec se ohledně své nezáviděníhodné budoucnosti nemýlil. Byl to druh sebevraždy a není zvykem pomlouvat ty, kteří to udělali z vlastní vůle. A pokud se o tomto chudákovi zmínili, bylo to asi takto. Očividně byl opravdu opilý. No ano, to už je minulost, ale je to tady, zmíněný lakomý režisér jednu květnovou sobotu v 11 hodin dopoledne rozdával svým podřízeným pozvánky na venkovský piknik. Zdá se, že text pozvánek, které nutili od práce vysušené rty zaměstnanců, aby se mírně rozevřeli, aby vydali lehký radostný povzdech, se rozlil spod širokého, ochmířeného čela ředitelovi sekretářky a písařky v jedné osobě, slečnoli. Zveme všechny zaměstnance k účasti na kolektivní exkurzi. Drazí kolegové. Po celou tu dobu každý z vás tvrdě pracoval pro obecné dobro. V předvečer zeleného máje navrhuji odpoutat se od všedních starostí a na znamení upevňování mezilidských vazeb a přátelství v naší společnosti podniknout výlet do přírody. Prosím všechny o účast na této akci, budu moc rád, když se v tento den všichni dobře pobavíme. Plán akce. 1. Čas. 9. května, neděle, 10 hodin, místo konání. Čtvrtvejedon, sraz v 9 hodin u budovy firmy. 2. Zájezd je organizován na náklady společnosti, alkohol a občerstvení bude připraveno v hojné míře. 3. Naplánován je zajímavý zábavný program včetně hry na hledání pokladu a další zábavy. 8. května 1965. Ředitel Ionil Trading akciové společnosti Ioni Oungil. Zdálo se, že režisér a jeho sekretářka slečnali, vyzbrojení jedním perem mezi nimi, vytvořili výše popsané mistrovské dílo. Pozvánka připomínala propagandistická vozidla s reproduktory na střechách během občanské války v roce 1948, kdy severokorejské jednotky okupovaly území Jižní Koreje. Poté se z reproduktorů ozval příjemný, jemný ženský hlas, jasně a zřetelně vyslovující frázi za frází a nebylo pochyb o tom, že jde o rozkaz, i když bylo vynaloženo velké úsilí na jeho vyjádření v měkké formě. Přemýšlej o tom. Držte pozvánku v ruce a představte si severokorejskou propagandistickou mašinérii. Nemýlil bych se, kdybych tuto pozvánku nazval objednávkou. Zakázka, kterou plníte s radostí. Takže toho rána v kanceláři vládla velmi vřelá atmosféra klidu a přátelství, jako by právě přišlo rozkvetlé jaro. Světle modré žaluzie se zhouply s lehkým klepáním větru, který prolétal otevřeným oknem. Vov, jaké překvapení! Tiše, ale s neskrývanou radostí v hlase, stále svírající obálku v ruce, řekla jedna ze zaměstnankyn té druhé, která seděla naproti. Není to jinak, starému Strogeovi se dnes v noci zdálo o samotném dáblu, řekl další zaměstnanec. Takové výjezdy se většinou v tuto dobu dělají, co je na tom zvláštního. Tak to má být. Jiní už jedou naplno, jen my zaostáváme, zamumlal vedoucí oddělení. V každém případě je to radostná událost, velmi inspirující, řekl někdo jiný. A dokonce i pícha společnosti, obrovské nástěnné hodiny velikosti dveří, triumfálně odbyly 10:30, jejich tiché a tupé band. Hlasitě se ozývalo mezi stěnami kanceláře. Pozvánky v bílých obdélníkových obálkách s podepsanými příjmeními zaměstnanky nosila na stoli, pobíhající po kanceláři tam a zpět, krátkovlasá dívka, studentka večerní obchodní školy pro ženy. Ve firmě plnila drobné úkoly a není jasné, proč jí chyběl mladší zaměstnanec oddělení rozvoje nového trhu, vždy shrbený Men Psanjin, který seděl na svém místě s neklidným pohledem. Opatrně sledoval ruce této hezké dívky, která se po rozdání všech obálek vrátila a posadila se na své místo u vstupních dveří do kanceláře. V jejich drobných, baculatých růžových rukou však nic nebylo. No, teď jsem na řadě já, můžeš odnést všech 35 obálek najednou? Pomyslel si Majne. Dívka však sklonila hlavu a začala cvakat klouby počítadla. O něco později se znovu postavila. Ale v jejich rukou stále nic nebylo. Tyto prázdné ruce svižně přešly ke skříni, která se nacházela v samém rohu kanceláře, zvedly obrovskou čajovou konvici stojící na kulatém stole a nalili vodu do sklenice. A pak se napili jedním douškem. Men Psanjin viděla, jak tenký krk o velikosti větvičky polikal a nechal jim procházet vodu.
a pak se dívka vrátila na své místo a posadila se, to bylo všechno. Majne se rozhodl, že mu něco mohlo uniknout a pečlivě se podíval na svůj stůl. Nebyla tam žádná bílá obálka. Možná to omylem hodila na špatné místo? Podíval se skrz mezeru mezi svým stolem a stolem souseda, kde seděl Lee. Prázdný. Vstal, posunul židli a podíval se pod ní. Prázdný. Dokonce se rozhodl zalézt pod stůl a podíval se do proutěného odpadkového koše, vedle kterého byly jeho ubohé nohy zavřené téměř celý den, aniž by viděl paprsek světla. A to tam nebylo. Zkontroloval všechny zásuvky stolu a prohrabal se v kapsách saka. Nešťastnou obálku však nikde nenašel, jediné, co se mu podařilo najít, byla malá kapsička pod pasem kalhot, určená k uložení pečeti. Nakonec bylo Mendsaminovi jasné, že obálku nedostal. Jakou náhodou? Za jaké nedorozumění? Čas plyne rychle. I když ne, pohyb lidských srdcí předčí i běh času. Majne vzdal hledání obálky a zatímco se soustředil na to, jak k tomu zatracenému nedorozumění mohlo dojít, v kanceláři už nebylo žádné jásot a už necítil růžovou atmosféru, která tu kdysi byla. Nejprve z jedné, pak z druhé strany se ozvalo nespokojené reptání. Ne, jen se zamyslete nad tím, proč bylo jako na schvál nutné zařídit tento výlet na neděli. Zamumlal jeden. Je to dobrý nápad jít s rodinou a užít si skvělý čas a na úkor společnosti, ale o takovém scénáři není ani náznak, zamumlal další. A zítra jsem jel se svým do Inčchonu, a co chceš, abych teď udělal? Zašeptal jeden ze zaměstnanců druhému do ucha. Ale nemusíš jít. Jo, a zůstaň bez práce, řekla ta, která zítra jela do Incheonu a mlaskla jazykem. Mendsamin byla každou minutou zachmuřenější. Jsem také plnohodnotným zaměstnancem Ionil Trading akciové společnosti. I když moje pozice není tak vysoká, to, že jsem skutečně zaměstnancem společnosti, potvrzuje můj občanský průkaz v kapse, v kabelce. Ostatní, dokonce i ty nejmladší zaměstnanci, dostali obálky, tak proč jsem jednu nedostal já? Půjdu a zeptám se té dívky. Znovu, pokud vyjde najevo, že jsem tuto obálku skutečně nedostal, co si o mě pomyslí? Ale ne, to nemůže být. I když to velmi dobře může. Sakra, jsem žárlivý, jako malé dítě, k ničemu. Naopak je dobře, že to tak dopadlo, jednoho dne budu muset jít s manželkou a dětmi na oběd do restaurace. Mend kroutil perem v rukou a otíral si špinavé skvrny z dlaní a snažil se co nejlépe přesvědčit, aby incident s obálkou vypustil z hlavy, ale Lee, který seděl vedle něj, mírně rozšířil oči a protáhl se, zertů se zeptal. Nedostal jsi pozvánku? Mend se okamžitě zastyděla, že se před Leem objevila v tak ubohém stavu. Proto se snažil nasadit co nejklidnější tvář a odpověděl. Naštěstí mám štěstí a můžu odpočívat doma. Snažil se ze všech sil, ale když odpovídal, nemohl odolat trapnému úsměvu, což ho na sebe velmi zlobilo. Je to zvláštní. Řekl Lee a stále nespouštěl oči z Majne. Co je na tom divného? Zeptala se tentokrát Mend opravdu klidně. Ne, a přesto je tady něco špatně. Ano, jen jim uniklo moje jméno, když podepisovali obálky. Dokonce je dobře, že to takhle dopadlo. Vážně nejsi naštvaný? O čem to mluvíš? Také si řeknete. No, ne, je to všechno ještě divné, půjdu to zjistit, vstal Lee ze svého místa. No tak. Mend se pokusil Lee zastavit, dokonce mával rukama, jako by byl opravdu proti. Ale to už šel k dívčímu stolu. Majne málem vykřikl. Děkuji, příteli. Ale ovládl svůj impuls, sklonil hlavu a ze všech sil předstíral, že pokračuje v přerušené práci, ale o zbytek se nestaral. Koutkem oka si všiml, že se jeho kamarád vrací a tak sklonil hlavu ještě níže. Poslyšte, pohádali jste se náhodou se slečnou Lee? Zeptal se jeho přítel. Se slečnou Lee? Bez zjevného důvodu bylo Majneovi těžké srdce. No, s tímhle, s šéfovou sekretářkou? Ne, nic takového se nestalo. Navíc pochybuji, zda ví, že v této budově sedí člověk jako já. A byla to pravda. Dívka řekla, že nic neví. Jen dostala spoustu pozvánek od slečny Lee a rozdala je zaměstnancům podle jmen podepsaných na obálkách. Ano, říkám ti, vzdej to. Ještě lepší je, že se to stalo takhle, řekla Mend a odvážně předstírala klid. Mend nebyl příliš vysoký muž a nepříliš usměvavý. Věděl, že na tomto světě opravdu není mnoho věcí k smíchu. Důvod jeho neúsměvu však ležel jinde, přes den se prostě nestihl smát. A ani hodina, kterou mu zabrala cesta z domova ve čtvrti Buldwandung do práce v přeplněném autobuse, mu nedala důvod k úsměvu. No snad jen proto, že muž stojící naproti měl na kalhotách nezapnutý knoflík a vykukovali mu spodky. Nebo ženě visící na zábradlí trčí několik chlupů spod krátkého rukávu blůzy pod paží. Ale i v takových případech cítíte spíše trapnost než touhu se smát.
V práci, kde se muselo zachovávat ticho, také nebylo k smíchu a doma se člověk musel chovat důstojně, jak se na mladou hlavu rodiny sluší, takže se člověk moc smát nemohl. Pokud se usmál, byl to náhodně upadlý úsměv, jako u malého dítěte, který se objeví, když se ho dospělý snaží rozesmát. A přesto byly chvíle, kdy se usmíval zcela upřímně. Ať už šel po ulici nebo seděl schoulený na záchodě, ať už při návštěvě zubaře otvíral ústa do kořán, seděl v křesle složité konstrukce nebo vyplňoval dokumenty, v práci. Úsměv, který se objevil na jeho tváři, bez ohledu na čas a místo, byl spojen se vzpomínkami z dětství na posedlost, která ho navštívila a o kterou usiloval každý den, protože ponořen do této fantazie se mu zdálo, že pochopil význam všech věcí na zemi. A podstata této fantazie, kterou znal jen on, desetiletý chlapec, byla následující. Desetiletý Mengxiangyin si za soumraku hraje se svými vrstevníky v uličce. Nechtějí myslet na budoucnost, jako by pro ně neexistovala, protože jsou docela spokojeni s přítomností, kde se mohou podle libosti vrtět v hlíně. Bez ustání křičí a běží po sobě jako blázni. A v tuto dobu, v uličce, ne, je to spíš ulice, jakých je mnoho v obytných čtvrtích, nepříliš přeplněné a nepříliš opuštěné, se objeví starý muž, jehož tvář je zbrázděná vrázkami, ale to nejsou jen staré vrázky, vydávají jakýsi lesk. A celý jeho vzhled doplňuje otrhaný oděv. Všichni místní bez výjimky však dobře vědí, jaký je to úžasný a ušlechtilý stařík. Má schopnost zachraňovat lidi před nejrůznějšími nemocemi a utrpením a také téměř přesně předpovídat budoucnost, což naznačuje, že v ten a ten den, v tu a tu hodinu potkáte takové a takové, takové a takové, to se stane. Tento stařec se tedy pomalu toulá ulicí, nad níž se stahuje soumrak. Prochází kolem dětí zběsile pobíhajících sem a tam. Zpočátku to vypadá, že projede bez zastavení, s naprosto lhostejným pohledem. Ale najednou jeho pohled probleskne, jako by ho osvítil krátký, ale silný paprsek světla. Stařec stuhne na místě a ze všech sil se snaží uklidnit svůj přerývaný dech, toho dokonce trochu děsí, protože za celý svůj život nebyl nikdy tak vzrušený. Mezi těmito dětmi je jedno, jehož tělo je obklopeno myriádami hvězd, které ho chrání svým světlem. Z velké radosti začíná mít starý muž horečku. Celý se třese, přistupuje k tomuto chlapci a padá před něj tváří dolů, stočený do klubíčka jako ochycená želva. A chlapec, který si neuvědomuje, co a jak říká, se obrací ke starci ležícímu na zemi s následujícími slovy. Mudr, vstaň a jdi, čeká na tebe práce. Ústy tohoto chlapce promlouvá hrdina z budoucnosti. O, děkuji, můj pane. Stařec, třesoucí se jako plechová střecha v zimním větru, vstává a jde svou cestou, vrávoraje a neodvažuje se zvednout hlavu. Tento incident se brzy stal známým po celé oblasti a pověsti o něm se rozšířily po celé zemi. Lidé si nemohli pomoct a nevěnovali tomuto chlapci pozornost. Ano, ať je to cokoliv, nevšímejte si toho. Nemohli se na něj ani podívat nepřítomně, tak je boleli oči. Mengxiangyin byl právě tím dítětem. To je zhruba druh fantomové vzpomínky z dětství, bez ohledu na čas a místo, která předběhla a polechtající strany přiměla naši Mengxiangyin, menší zaměstnankyni v oddělení rozvoje trhu v Ionil Trading akciové společnosti, úsměv. No jasně, byl to hořký úsměv, protože když vás na ramena začnou klepat stupidní vzpomínky z minulosti, co jiného můžete dělat, než se trapně usmívat s obličejem planoucím studem. I když opravdu stálo za to se stydět za tuhle fantazii, která se jako červená nit táhla celým dětstvím Mengxiangyin, a přesto byl důvod se červenat. Při honbě za přízračným fantomem z minulosti jsme se poněkud odchýlili od podstaty a mezitím ten den v 5 hodin večer Meng, která skončila v práci, spolu s Liem, který bydlel ve stejné oblasti, pomalu kráčeli k Eulírovi. 14. Název ulice v centru Soulu. Zřejmě se kvůli dlouhotrvajícímu suchu zdálo, že listí stromů na kraji silnice je obzvláště prašné a vysoké budovy, které ulici tvořily, ztratily barvu a kvůli podobnosti oblečení si sotva zachovaly své obrysy a dokonce i kroky lidí, kteří zaplnili ulice jako ozdoba sobotního večera, byly jaksi liknavé, jako by jim také chyběla vláha. Alespoň Mengxiangyin toho večera viděla vše na ulicích jen v matném světle. Pohled vržený vzhůru si všiml, jak na obloze, vykukující skrz dráty, pod spalujícími paprsky slunce vířil prach a shromažďoval se ve vzduchu do mléčně bílých mraků, které jakoby praskaly žárem. A pro vysokého a štíhlého Lejeho se tato sobota nelišila od jiných podobných sobot. Sobota je jako sobota s jejími úředníky, kterým se dnes cestou domů z nějakého důvodu nechtělo nastupovat do přeplněného autobusu. S mladými vojáky z vojenských jednotek v okolí Soulu, kteří dostali dovolenou. Se studenty, kteří se celý týden potulovali po ústavu a dnes v klidu zamířili do cukrárny nebo čajovny, kde měli domluvenou schůzku a přemýšleli, jak by dnes mohli uskutečnit své plány.
se studenty, kteří spěchají do cukrárny nebo čajovny, utírají si kapky potu z kořene nosu a sní o večeři a čaji, v tajné naději na volný výlet do kina, pokud ovšem budou mít štěstí a budou-li mít štěstí, budou na sebe překypovat hrdostí. S profesionálními prvotřídními prostitutkami, které dnes vyrazily na lov dříve než obvykle. S největší pravděpodobností to černé lesklé auto jede směrem k hotelu Walker Hill a ta zelená Senara 15, jedno z prvních korejských aut uvedených do sériové výroby. Kroužící ulicemi, zastaví pár bloků odtud. Tohle všechno není tak důležité. Je to jen otázka výletu z města. Jaká událost? Takže zítra nepůjdeš? Zeptal se Lehmann. Kde? A ven do přírody? Majne odpověděl, jako by už zapomněl myslet na zítřejší výlet. Zůstanu doma. Je to proto, že jsem nedostal pozvánku? Ne, i kdybych dostal. Mend však věděl lépe než kdokoliv jiný, že neříká pravdu. Půjdeš? Zeptal se Mend na oplátku Li. Pravděpodobně. Pojďme společně. Navrhl je. Já. Ani náhodou. A proč jsi nedostal pozvánku? Ďábel ví. Je to jen chyba slečny Li. Stává se, že když rozešlete pozvánky přátelům, chybí vám přesně ti, kteří by určitě měli být pozváni. Myslíš? Ano, říkám vám to přesně. Paní Leje si je pravděpodobně jistá, že rozeslala pozvánky všem zaměstnancům. A s největší pravděpodobností to oznámila svému šéfovi. No, já nevím. Vypadá to, že omylem usnula, když musela napsat pozvánku na tvé jméno. No tak, konec konců, moje příjmení je docela vzácné. A na seznamu by mě okamžitě zaujala. Jsou však chvíle, kdy vám chybí přesně to, co by, jak by se zdálo, mělo přitahovat pozornost na prvním místě. A pokud řešíte často se vyskytující příjmení, pak se snažte mít uši otevřené. Ať je to jak chce, i kdybych dostal pozvání, stejně bych nešel, odsekl Mend se zjevnou touhou změnit téma. Li si uvědomil, že Mend má velké starosti. Stačilo se mu podívat do tváře, abychom se o tom přesvědčili. Nebýt Mend, ale on sám se ocitl v podobné situaci, pak by se stejným způsobem snažil to nedávat najevo, předstíral naprostou lhostejnost a mluvil by stejně skleslým hlasem a obrátil by svůj bloudivý pohled od jednoho k druhému, jako to dělala Mend. S největší pravděpodobností by opakoval totéž slovo od slova. Bylo to všechno opravdu kvůli tomu, že nedostal pozvání na nedělní večírek, kde by mohl celý den hledat poklady a pít, jak jen mohl? Leje mohl s jistotou říci, že tomu tak vůbec nebylo. Mend i Leje by se cítili stejně, i kdyby to byla pozvánka na schůzku, kde bylo navrženo pít kimchi štávu 16, pikantní nakládané čínské zelí je základním předkrmem krýži, bez kterého se neobejde téměř žádné jídlo. Před 3 lety. Je to stejné, jako kdybyste byli ponecháni přes palubu, ve světě mužů neexistuje přísnější trest. A i když by vám z dlouhodobého hlediska nic neublížilo, je přirozené, že právě to, že vás někdo překročí, může být dostatečně dobrým důvodem k pádu do hluboké temné propasti. Leje předával všechno teplo nebo chlad, které vycházely z pěny a zuřily v Majineově srdci. Měl pocit, jako by mu do duše nalili několik nabíraček této vařící vody. Pokud mohu pomoci Majine, co mohu udělat, abych mu pomohl? To si myslel náš dobrý muž Leje. Zítra taky zůstanu doma. Nebo ne, co takhle je ráno do Suvonu na ryby? Navrhl Li Mend. Musíš tam jít zítra. Řekl Majine a podíval se na svého druha a podezřívavě přimhouřil oči. No, tady je další věc, kdo chce jít, jde. Tak jdeš na ryby nebo ne? To se ti nestane. A, ano, ne, nic. Opravdu, měli bychom jít na ryby, nebo co? Říkám ti, pojďme. No, to není špatný nápad, řekla Mend. Ale navzdory Lejovu nejlepšímu úsilí Mengova úzkost nepolevila. V noci, když ležel pod peřinou, stále nemohl spát a zíral ve tmě do stropu, kde si představoval nejrůznější zlé duchy, jak mávají křídly. Meng se znovu přesvědčila, že temnota již není prostor ani čas a obecně není v lidských silách, uvažovala takto. Sli je všechno jinak, dostal pozvání a fakt, že nebude nechodit s každým, je to jeho vlastní dobrovolné rozhodnutí, každopádně ho alespoň do dneška ředitel uznal za plnohodnotného zaměstnance firmy, ale co já? Já, možná moje výpověď je již vyřešená. Výpověď? Ne, je to nepravděpodobné. S největší pravděpodobností má-li pravdu. S největší pravděpodobností nejde o nic jiného než o chybu slečny Li. A přesto, i kdyby od ředitele žádný zvláštní pokyn nedostal, ale slečna Li to prostě neudělala, pošlete mi pozvánku, proč pochybnosti nebyly rozptýleny. Ať si někdo říká cokoliv, je stále zvláštní, jak se naší neúnavné slečně Li podařilo omylem minout mé příjmení. I když předpokládáme, že ke mně chová antipatie a tohle všechno vyústilo v takový vtip, dobře, jestli je to opravdu vtip, tak to také není příliš uklidňující. Slečna Li je mladší sestra režisérovy manželky. A pokud jde o záležitosti společnosti, věděla toho tolik jako ředitel. Někdy i více.
totiž chování, vzdělání, spolehlivost zaměstnanců a tak dále. Jako žena měla intuici, která jí dala příležitost si toho všeho všimnout. Co jí však dalo důvod si o mě myslet špatně? Zdá se, že není na co si stěžovat, vůbec na nic. Ale člověk, a zvláště žena, je tvor, který velmi často propadá bludům. Navíc ve srovnání s jinými tvory jsou to ženy, které nejčastěji propadají těm nejhorším bludům. Ano, přesně. Jednoho dne jsem byla tak unavená, že jsem omylem vešla na dámské toalety. A v tu chvíli stála slečna li před zrcadlem a rovnala si vlasy. Změřila si můj odraz opovržlivým pohledem. A já jsem na oplátku prošel všemi slovy omluvy, která jsem znal, téměř jsem prosil o odpuštění. A bylo toho víc. Jednoho dne jsem šel do účetního oddělení požádat o zálohu. Oh, ten zatracený náskok. Je škoda říkat, že je to vaše vlastní, poctivě vydělané, a abyste to získali, musíte se ponížit. Teď, kdyby moje žena nepotřebovala operaci mandlí, nebo řekněme já takovou operaci potřeboval, tak bych raději počkal do výplaty a nežádal o zálohu. Ať je to jak chce, ten den slečna li potřebovala z nějakého důvodu do účetního oddělení a pak se na mě tak divně podívala. No tak, bylo ještě něco? Ne, zdá se, nic jiného. Takže pokud mě slečna li nemá ráda, je to jen kvůli těmto dvěma případům. Ty jsi omezený tvor. I když možná se mýlím. Možná to byl ředitel se svým klamavým zjevem, kdo dal příkaz neposílat mi pozvánku. Výpověď? No, to nemůže být. Nemůžeš spát? Ozval se ze tmy hlas jeho ženy ležící vedle něj. Ano. Něco se stalo? Ne, jsem jen unavený. Ment v duchu nakreslil cestu, na jeden konec napsal slovo bezúhonnost a na druhý propuštění. Hnal se ze strany na stranu po této hrbolaté cestě plné peripetií s oblaky prachu a mnoha rozcestími. Silnicí, na které nebyla jediná značka. Druhý den, časně ráno, Ment připravil náčiní a rybářské pruty a čekal, až ho li přijde vyzvednout, ale li nepřišel. A pak Majneovi bolestné fantazie začaly bublat s obnovenou energií. No, ale je taky, všichni se ode mě odvrátili, pomyslel si, když dokouřil pátou cigaretu. Leje však nebyl zrádce. Jeho nejstarší syn, žák základní školy, přiběhl do Majne s poznámkou. V poznámce Leje napsal, že zaspal a ještě ležel v posteli, takže s rybařením nic nevyjde, ale na paduka se to docela dalo. Majne byl také potěšen tímto návrhem. A to, že li nesplnil svůj slib a nešel na ryby, nebylo až tak důležité ve srovnání s tím, že ho, Ment, nepodvedl a zůstal doma. Na oslavu předal Ment poslíčkovi li 10 vonů co jen 18 von, korejská měna. A kolem 10. hodiny jsem šel ke kamarádovi. Zdá se, že Leje z jeho příchodu neměl velkou radost. Neochotně, jako by ho někdo nutil, vyndal dámu a neřekl ani slovo. To vše Majne zalarmovalo a znovu ho začal přemáhat strach. Poslouchej, Leje. Něco se stalo? Spíš ne. Tuk, tuk dáma udeřila do šachovnice. No, pak bych řekl alespoň slovo. Klepání. To by bylo něco. Klepání. Co si myslíte, že se rozhodne s Vietnamem? Nějak se to vyřeší, myslím. Klepání. No, ne, není to tak jednoduché. Teď jsme byli zataženi do války. Země, které k nám během občanské války poslali své vojáky, se nyní při pohledu na události ve Vietnamu jen usmívají. A Amerika samozřejmě nejvíc. No, je nepravděpodobné, že vás znovu zavolají, takže raději posuňte dámu. Jo, to znamená, že jsi se rozhodl to tam dát. Klepání. A přesto mlčení jeho druhá Menga vyděsilo a pomalu se začal na Lejeho zlobit. Nejspíš se pohádal se svou ženou, no, co já s tím mám společného, proč rozhazovat své rodinné trable na kamaráda. Tuk, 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 tuk. Když Ment dokončil první hru, porazil Lejeho o 5 bodů a sedli si ke druhé, začal hádat důvody Lejeovy zdrženlivosti. Naši jsou pravděpodobně již ve Vejedonu, řekl Leje. Jo, s největší pravděpodobností už to tam je. A šéf, tuším, už pronesl svou poučnou řeč. To je ono, Leje, jak se ukázalo, je také nervózní. Teprve teď pochopil, proč ho mlčení jeho přítele tak deprimovalo. Majne se nesnesitelně styděl. Ment dobře věděla, že li nešel na dnešní shromáždění jen proto, aby ho podpořil, Ment. Poslouchej, nemusíš se o mě bát a než bude pozdě, běž tam. Klepání. No, ne, ani nezačínej. Ale oni mě nepozvali, takže nemusím jít já, ale ty. Řekl Majne a ukázal bradou na prkno. Kdo ví, co když si šéf bude myslet něco špatně, když se neukážeš? Jo. Klepání. Leje se zaklepáním položil šachovnici a přesto, aniž by spustil oči z hrací desky, řekl. Abych byl upřímný, mé srdce je také neklidné. To ale není plnění pracovních povinností, ale prostě výjezd do přírody. Ach ne. Uvidíte, náš ředitel má dost škodlivých slov o chování korporací. Pojďte, odložte dámu a prosím vás, alespoň dnes, poslouchejte mě, převlékněte se a jděte do Vejedonu. Řekl Majne rozhodně a shrabal své černé dámy z hrací desky.
Zároveň cítil, jak se mu v srdci něco chvěje. Hej, hej, počkej, co to děláš? Vykřikl Lee a popadl za ruce Meng, která sbírala dámu. Jsi uražený? Řekneš to samé. Odpověděla Meng s úsměvem. Jsem v pořádku, neboj se o mě. Raději udělejte, jak říkám. Pojď, obleč se. Poslouchejte mě alespoň dnes, prosím. Lee sklonil hlavu a chvíli beze slova seděl. Pojď. Majine hospěchal. Lee zvedl hlavu a řekl. Jestli půjdeš ty, půjdu i já. No, co to říkáš? Já. Poslouchejte, skutečnost, že jste nedostali pozvánku, je zjevně nějaké nedorozumění nebo omyl. Uvidíte, ředitel bude mít jistotu, že přijdete také. To tě říkám přesně. Pojďme společně. No, ne, to nevypadá jako chyba. Ale i když je váš předpoklad správný, každopádně jsem pozvánku nedostal. Ne, nemůžu jít. Ne, říkám vám, tohle je určitě nějaké nedorozumění. Podívejte se na to z druhé strany. V jisté organizaci došlo k omylu ve vztahu k jednomu z jejich členů. Kvůli tomu ten člověk trpěl. Odhaduje, že chyba byla vina jeho nadřízených. Navíc také ví, že za nic nemůže. Co by podle vás měl ten člověk v tomto případě dělat? No, já nevím. Ale hlavní je, že jsem nedostal pozvánku. Kdo by namítal? Chci říct. Budeme se muset smířit s tím, co je, nemůžete argumentovat proti faktům. Pořád říkáte omyl, omyl, ale nevíme jistě, zda k chybě došlo nebo ne. Co když to pořád není chyba? Ne, v případě, o kterém vám vyprávím, se všechno stalo kvůli nedorozumění. Nebo můžeme s téměř 100% jistotou říci, že došlo k omylu, nebo se vkrádají pochybnosti, zda zde není chyba. Představme si tedy, že jste tímto trpěli. Co byste dělali v takové situaci? Musíme dát jasně najevo, že došlo k chybě. A pokud strana, jejíž vinou k nedorozumění došlo, stále netuší, o co jde, musí se oběť chovat, jako by se nic nestalo, aby vše dobře skončilo. Je pro tebe snadné uvažovat, protože já jsem se dostal do takové šlamastiky, ale teď si představ, že bys taky čelil něčemu takovému. Ne, říkám ti, ne. Skutečnost, že jste zůstali bez pozvání, byla jen nedopatřením slečny Lee. Tak se připravte, jdeme spolu, řekl Lee a vyskočil ze sedadla. Nemohu, zamumlala Meng, stále seděla před dámou a zírala na úplně prázdnou tabuli. Před očima se mu myhly tenké černé čáry na tabuli. Pojď, jdeme, vykřikl Lee. No, já nevím. Meng stále pochybovala. Lee stál na podlaze s široce roztaženýma nohama a Man seděl shrbený nad šachovnicí a oba mysleli jen na jednu věc. K čertu s tímhle výletem z města. 1965 červen. Journey to Muin 19, fiktivní název pro oblast, který doslova znamená přechod do zamlžené země. Na cestě do Muinu. Když autobus objížděl horu, uviděl jsem ceduli s nápisem Muin 10 km. Stejně jako předtím vyčníval z houštin u silnice. Poslouchal jsem nově oživený rozhovor mých spolucestujících sedících za mnou. Už jen 10 kilometrů. Ano, budeme tam asi za 30 minut. Vypadalo to, jako by to byli zemědělský inspektoři. Nebo možná ne. V každém případě oblečeni v barevných košilích s krátkým rukávem a syntetických mačkavých kalhotách, připomínali agronomy, kteří provedli další inspekci v okolních vesnicích, polích a lesích a nyní sdíleli své dojmy a hovořili odborným jazykem. Poté, co jsem v Dwangju 20, město ležící v centrální části provincie South Yeolla, přestoupil z vlaku na autobus. Celou tu dobu jsem v polospánku dál poslouchal jejich odměřený, tichý rozhovor, který je okamžitě identifikoval jako obyvatelé města. V autobuse bylo mnoho volných míst. Pokud věříte slovům mých spolucestovatelů, nyní je pro farmáře rušný čas, takže nemají čas cestovat. Zdá se, že se v Muině nic zvláštního nedělá, pokračovali v rozhovoru. Ano, myslím, že ne. I když je to zvláštní, vždyť tady žije tolik lidí. Možná proto, že je blízko moře a město by se klidně mohlo stát přístavem? Ne, kdokoliv tam byl, ví, že obecně na to nejsou žádné vyhlídky. Nejen, že je mělké, ale skutečné moře s linií horizontu začíná až po několika stovkách li 21, li je korejská míra délky rovnající se přibližně 393 metrům. Takže obyčejný venkov. Je to tak, ale jen pro farmaření a zalévání polí jednou nebo dvakrát, a to jsem se přepočítal. No, jak tedy žije těch 50 až 60 tisíc místních lidí? Existuje výraz ani roztřesený, ani slabý, zasmáli se a ze zdvořilosti stěšili hlas. Ať je to po vašem, ale stejně by ta či ona oblast měla být alespoň něčím známá. Dodal jeden z nich a přestal se smát. Není pravda, že Muin se nemá čím chlubit. A dokonce vím čím. Tohle je mlha. Když ráno vstanete z postele a vyjdete na ulici, zdá se, že město ze všech stran obklopila mlha, jako když pod rouškou tmy vtrhne nepřátelská armáda. Kvůli němu jsou hory obklopující Muin zatlačeny do neznámé vzdálenosti.
Mlha, jako duch mrtvých, který nemohl najít mír a chová v sobě zášť vůči světu živých, přichází každou noc a šíří svůj dech všude. A není možné, aby člověk tuto mlhu rozptýlil, dokud slunce nevyjde a vítr, měnící směr, nezačne foukat od moře. A přestože se mlha nedala uchopit rukama, její přítomnost byla jasně cítit. Okolní lidi je mlha odřízla od zbytku světa. Ach, tahle Muinová mlha. Mlha, která každé ráno vítá obyvatele. Ach, ta mlha, kvůli které lidé žijící v Muině křičí po slunci a větru. Tomu by se mělo říkat hlavní lákadlo Muinu. Třes se mírně snížil. Bradou jsem cítil, jak autobus na hrbolech hází ze strany na stranu, teď víc, teď míň. Bezmocně jsem se povaloval na židli, takže jsem byl vržen spolu s poskakujícím autobusem. Nebylo mi žádným tajemstvím, že jízda autobusem ve zcela uvolněném stavu je únavnější, než když sedíte na pjatě. Ale nedokázal jsem se přimět narovnat. A to vše proto, že mě červnový vánek pronikající otevřeným oknem uvedl do stavu polospánku a bez obřadu mě lechtal na tváři. Zdálo se mi, že se vítr proměnil v obrovské množství drobných částeček, které byly zcela nasyceny spící látkou. V tomto vánku, v úžasném vzájemném souladu, povzbuzující sluneční paprsky, chlad, který ještě nestratil svou svěžest dotykem spocených tváří lidí a slanost vzduchu, předznamenávající blízkost moře, které se rozprostíraly na druhé straně hor, které obklopovaly silnici, splývaly dohromady, po které se řítil náš autobus. Kdyby bylo možné tyto tři složky smíchat dohromady, pronikavý jas slunečních paprsků, chlad vzdušných proudů, které tak příjemně osvěžovaly obličej a také slanost mořského vánku a vyrobit z nich prášek na spaní, pak by se stal nejžádanějším lékem ze všech, které se vystavovaly ve výlohách lékáren na naší planetě. A stal bych se ředitelem nejprosperující farmaceutické společnosti na celém světě. Protože všichni sníme o klidném spánku. Vždyť co může být lepšího než klidný spánek? Hořce jsem se usmál nad svými myšlenkami. A zároveň jsem cítil Muinův přístup ještě jasněji. Vždycky to bylo takhle. Jakmile jsem sem přišel, všechny mé myšlenky upadly do naprostého nepořádku a změnily se v jakési směšné fantazie. Právě v Muině jsem bez jakýchkoliv rozpaků a studu začal přemýšlet o různých hloupostech, které bych si nikde jinde nedovolil. Ne, není to tak, že bych v Muinu začal o něčem takovém úmyslně přemýšlet, zdálo se, že fantazie, které vznikly bez mé účasti, pronikly do mé hlavy sami. Vypadáš opravdu špatně, nejsi vůbec dobrý. Řekněte, že musíte navštívit hrob své matky a jít na pár dní do Muinu. Na schůzi akcionářů si s otcem vše vyřídíme sami. Jednoho dne se nadýchneš čerstvého vzduchu a vrátíš se jako ředitel farmaceutické společnosti Dread Revival. Vytrvale mě přesvědčovala moje žena, pohrávaje si s límcem mého pyžama jedné noci před pár dny. A ačkoliv její přesvědčování bylo docela upřímné, v odpovědi jsem jen nespokojeně zamumlal jako dítě, které je nuceno udělat něco proti své vůli. Byla to jakási reakce na vzpomínky na můj minulý život v Muině, kde jsem vždy cítil ztrátu sebe sama. V dospělosti jsem tam byl jen párkrát. Tyto řídké návštěvy byly vždy spojeny buď s útěkem před další porážkou v soulu, nebo s potřebou začít něco znovu. Už to, že jsem šel do Muinu pokaždé, když jsem v životě potřeboval otočit novou stránku, nebyl náhodný a zároveň to neznamenalo, že se ve mně během mého pobytu nekontrolovatelně probouzely nebo dozrávaly nové síly, nějaké nové plány. Naopak, v Muinu jsem si vždy připadal jako zamčený mezi čtyřmi stěnami. S vyčerpaným obličejem a špinavým oblečením jsem jen nečinně ležel v zadní místnosti. Když jsem byl vzhůru, plynuly nekonečné hodiny a posmívali se mi, že jsem stuhl v naprosté nejistotě. Když jsem tam vyčerpaně ležel a spal, těžce mě trápily dlouhé, dlouhé noční mury. Většina mých vzpomínek na Muina byla spojena buď s výbuchy podrážděnosti na staré muže, kteří se o mě starali, nebo se sebeuspokojením mých mužských potřeb ve snaze zbavit se nespavosti a neplodných fantazií, nebo s štiplavým kouřem ze silného cigarety, ze kterých mi otékaly mandle a také s úzkostným očekáváním pošťáka a tak dále, vše ve stejném duchu. Samozřejmě to nebylo jediné, na co se pamatovalo. V některých okamžicích, když jsem se procházel ulicemi Soulu, můj sluch, naladěný na vnější svět, najednou začal zachycovat hluk, který se sem nemilosrdně valil ze všech stran, což mě nutilo kolébat. Nebo když jsem jel autem dlážděnou uličkou ke svému domu v kraji Sindandon, představoval jsem si oblast, kde teče hluboká řeka a táhne se přehrada porostlá zelenou trávou, která zasahuje do moře více než 15 li, kde jsou háje, stejně jako mnoho mostů a uliček a nepálených plotů, kde můžete vidět školy, jejichž sportoviště jsou obklopena vysokými topoly, kde jsou kancelářské dvory poseté černými mořskými oblázky a na noční ulici jsou vyvedena bambusová lehátka. To vše mi také připomnělo Muina.
Kdykoliv jsem najednou chtěl samotu a ticho, myslel jsem na Muina. V takových chvílích to však bylo jen nějaké útulné místo, které jsem si představoval ve svých představách, nežili tam lidé. Přesto jsem si Muin spojoval s poněkud temným obdobím mého mládí. To však neznamenalo, že mě vzpomínky na něj pronásledovaly celou tu dobu. Teď je temné období mého života za mnou a málem jsem vypustil Muina z mysli. A ani včera večer, když jsem nastupoval do vlaku na nádraží v Soulu, nepocítili nepříjemné asociace spojené s Muinem. Nejspíš to bylo tím, že jsem se v tu chvíli soustředil na poslední instrukce, které byly určeny pro manželku a několik zaměstnanců, kteří mě přišli vyprovodit. Avšak dnes brzy ráno, když jsem vystoupil z vlaku v Dwangju, nějaká bláznivá žena, kterou jsem potkal na nádražním náměstí, okamžitě vytáhla stíny minulosti, které mě tížily, a hodila je přede mě. Nylonová sukně a tradičně střižená helenka její postavě slušely a na paži jí visela kabelka, která se zdála být speciálně vybraná pro tuto sezónu. Pestrobarevný obličej byl také docela roztomilý. Protože bez přestání otáčela zorničkami a kolem ní čističi bot, kteří neměli nic lepšího na práci, škádlili, bylo jasné, že se zbláznila. Říkají, že se přetrénovala a zbláznila. Ne, ne, jen ji nějaký chlap opustil. Mluví také dobře anglicky. Možná bych se jí měl jednou zeptat. Chlapci mezi sebou hlasitě mluvili. Jeden z nich, starší a pokrytý akné, se nestydatě dotkl prstem ňadra této ženy, zatímco ona pokaždé vykřikla, aniž by změnila výraz obličeje. Její křik mi náhle připomněl řádky z deníku, který jsem kdysi dávno napsal v Muinu, když jsem seděl ve svém pokojíčku. Pak matka ještě žila. Přednášky na univerzitě byly zrušeny z důvodu vypuknutí občanské války 22, korejská válka 1950-1953, která začala invazí severokorejských vojsk do Jižní Koreje 25 června 1950 a já, protože jsem zmeškal poslední vlak, který se plahočil ze Soulu do Muinu, má více než 1000 li, takže jeho nohy jsou krvavé. Matka mě ukryla v zadní místnosti, takže jsem se vyhnul na verbování do armády Severanů a následně i službě v armádě Jižanů. Studenty vyšších ročníků střední školy Muvinského, jejímž jsem byl absolventem, mi omotali prsteníček obvazem a zaspívali jsem připraven dát svůj život za svou vlast a pochodovali směrem k centrálnímu náměstí, kde nastoupili do nákladňáků. Šli do první linie a já jsem v tu dobu seděl, schoulený v zadní místnosti a poslouchal jejich hlasy, když projížděli kolem našeho domu. A i když jsem se dozvěděl, že vyučování v ústavu bylo obnoveno, protože frontová linie se přesunula na sever, dál jsem se skrýval ve svém tajném úkrytu v Muině. A to vše kvůli mé svobodné matce. Když všichni šli do války v davu, matka mě zavřela do malé místnosti, kde jsem tajně masturboval. Když přišel pohřeb pro mého syna k sousedům, matka byla ráda, že jsem živ a zdrav, a když přišly dopisy od přátel z fronty, tajně je trhala a zahazovala, protože věděla, že bych nejraději jdi na frontu, místo abys zůstal doma. Stránky deníku, které jsem si tehdy psal a které jsem později spálil, jsou plné sebepohrdání, kde jsem zesměšňoval sám sebe a svůj stud. Mami, jestli se teď zblázním, tak když mě budeš ošetřovat, měj na paměti, že je to všechno kvůli. To jsou vzpomínky na tu vzdálenou dobu, kterou ze vzdálených koutů mé paměti vytáhla ta bláznivá žena, kterou jsem brzy ráno potkal na nádraží. Bylo to díky ní, že jsem cítil, jak se mu jim přibližuje, a teď, když jsem projížděl kolem zaprášené cedule, která se uhnízdila v houštinách, byl tento pocit ještě jasnější. Tentokrát určitě vstoupíte do představenstva. Tak pojď, vypadni na týden z města, odpočin si a vrať se odpočatý. Však sám chápeš, že když se staneš šéfem, přibudou ti povinnosti, dali mi manželka a tchán, aniž by to věděli, velmi praktické rady. Byl to opravdu dobrý nápad jít do Muinu, protože tam jsem se mohl od všeho odpoutat, i když, abych byl upřímný, stalo se to tam bez ohledu na mou touhu. Autobus vyjížděl do města. A střechy stašek, plechu a došků, rozpálené pod palčivými paprsky červnového slunce, zářily stříbrem. Do autobusu na okamžik pronikl rachotivý zvuk železného kladiva ze zámečnické dílny a hned ho opustil. Někde byl cítit zápach kanalizace a když jsme projížděli kolem nemocnice, cítili jsme zápach kreosotu. Z reproduktorů v jednom z obchodů se linula truchlivá melodie hitu. Ulice jakoby vymřely, lidé se schovávali pod okapy střech. Tam, ve stínu, se svlečená batolata kolébala tam a zpět nejistou chůzí. Dokonce i centrální náměstí města bylo téměř prázdné. Jen oslepující slunce nad ní nemilosrdně pálilo a v jeho spalujících paprscích se s vyplazenými jazyky v tichosti pářili dva psi. Noční schůzky. Probudil jsem se večer. Před večeří jsem šel do oblasti, kde sídlila vydavatelství novin. Nepředplatili noviny v domě mé tety.
Nicméně, jako pro každého obyvatele města, i pro mě se noviny staly nedílnou součástí života, jimiž jsem začínal a končil svůj den. Šel jsem do kanceláře, kterou jsem potřeboval, a nechal jsem tetinu adresu a také jsem načrtl hrubé schéma, jak se tam dostat. Když jsem odcházel, slyšel jsem, jak si úředníci mezi sebou šeptají. S největší pravděpodobností mě poznali. A je to on. Všechno tak důležité pro něj samotného. Říkají, že uspěl. A kdysi dávno, kvůli tuberkulóze. Doufal jsem, že mezi tím šeptáním uslyším slova diktovaná pravidly slušného chování. Ale odešel, aniž by čekal na sbohem. Tím se mu jen lišil od soulu. Postupně se úředníci dostanou do víru drbu, aby zapomněli sami na sebe. Budou tyto drby opakovat znovu a zcela zapomenou na pocit zkázy, který je zachvátí, když je tento vír vyhodí. Vítr foukal od moře. Ulice byly znatelně živější, než když jsem před pár hodinami vystoupil z autobusu. Studenti se vraceli ze školy. Zdálo se, že aktovky jsou pro ně neúnosnou zátěží a děti je neustále otáčely ze strany na stranu, přehazovali si je přes ramena, tiskli si je oběma rukama k hrudi a přitom dokázali nafukovat bublinky slin. Učitelé a úředníci lemovali ulici a chrastili prázdnými krabicemi od oběda. Všechno mi to přišlo hloupé. Chodit do školy, učit studenty, sedět v kanceláři, pro mě to byla hloupá a prázdná zábava. A na tohle všechno fixovaní lidé, kteří vzdorují ze všech sil, vypadali v mých očích legračně. Když jsem se vrátil do domu své tety a posadil se k večeři, přišel za mnou host. Byl to puck, chodil na stejnou střední školu jako já, jen byl o pár ročníků mladší. Nebylo mi žádným tajemstvím, že si mě velmi váží díky mé někdejší pověsti knihomola. Během našeho učení byl posedlý literaturou. Řekl, že měl rád amerického spisovatele Fitzgeralda, ale na rozdíl od Fitzgeraldových obdivovatelů bral všechno velmi vážně a byl také velmi skromný a chudý. Slyšel jsem od přítele z vydavatelství novin, že jste přijel. Jaké osudy k nám přicházejí? Vypadal opravdu rád, že mě vidí. No, teď nemůžu ani navštívit mu jina. Odpověděl jsem tónem, který se mi sám nelíbil. Dlouho jsi tu nebyl, tak mě to překvapilo. Naposledy jsi přišel, když jsem se právě vrátil z armády. Jak dlouho od té doby? Počkat, opravdu to byly celé 4 roky? Před 4 lety jsem přišel do Muinu poté, co jsem přišel o práci účetní ve farmaceutické společnosti poté, co se sloučila s větší firmou. Ale abych byl upřímný, opustil jsem Soul nejen proto, že jsem přišel o práci. Tehdy bych do Muinu nepřišel, kdyby mě můj přítel He, se kterým jsem v té době žil, neopustil. Slyšel jsem, že ses oženil. Řekl puck. Ano, to bylo, a ty? Ještě ne. Prý udělali dobrou várku. Opravdu? Proč jsi stále single? Kolik ti bude letos? 29. Počkej, 29 říkáš. Slyšel jsem, že 9 má přísnou povahu. Možná o tom přeci jen budeš letos přemýšlet? No, já nevím. Poškrábal se vzadu na hlavě jako školák. Před 4 lety mi bylo 29, pak zmizel z mého života a moje současná žena ztratila manžela, zemřel. Doufám, že se ti nic nestalo? Zeptala se pak, která víceméně znala okolnosti, které mě při mé poslední návštěvě přivedly k Muinu. Spíš ne. Zdá se, že budou brzy povýšeni a taky jsem si vzal pár dní volno. Mám z tebe velkou radost. Říká se, že po osvobození 23, osvobození od japonského koloniálního režimu 8 srpna 1945. Jste mezi absolventy naší školy uspěli nejvíce. Jo, jsem to já? Ušklíbl jsem se. Ano, ty acho z vaší promoce. Co? Můj kamarád ze školy? Ano, pokud se nepletu, předloni dostal nejvyšší hodnost za vstup do státní služby a nyní vede místní daňový úřad. Opravdu? Cože, ty jsi to nevěděl? Ano, po skončení školy jsme spolu moc nekomunikovali. Pravděpodobně dříve pracoval jako zaměstnanec právě v tomto oddělení? Přesně tak. No, jsem za něj rád. Možná bych ho měl dnes večer navštívit. Snědýcho byl malý. Proto mi často říkal, vysoký a bělolící, že kvůli mně má komplex méněcenosti. Zhuo byl nejvíce ohromen příběhem o chlapci, kterému bylo řečeno, že linie jeho ruky pro něj nevěstí nic dobrého. Chlapec pracoval, nešetřil námahou, nehty si škrábal šťastné rýhy na ruce. Nakonec se mu to podařilo a žil k zášti všech. A ty co Delas? Zeptal jsem se pak. Začervenal se a trochu zaváhal, odpověděl, že pracuje jako učitel na naší domovské škole. Vypadal, jako by udělal něco špatně. Co je špatného? Ve volném čase můžete číst pro radost. Nemám čas ani prohlížet časopis. Co učíš? Zdálo se, že má slova dala Pakovi odhodlání a on odpověděl jistěji. Rodný jazyk. Dobrá volba. Učitele, jako jste vy, není snadné najít. Neříkej mi to.
těžko konkurovat certifikovaným absolventům pedagogického ústavu, pokud máte v kapse výuku z vedlejší vysoké školy. Je to tady. Puk neodpověděl a jen se smutně usmál. Po večeři jsme si dali skleničku a zamířili do Chovova domu, který, jak se ukázalo, měl nyní na starosti. Venku byla tma. Když jsem přešel most, viděl jsem sotva viditelné siluety stromů, které rostly podél břehů potoka. Kdysi dávno jsem takhle v noci přecházel tento most a proklínal právě tyto stromy visící v temné mase nad břehem. Vypadalo to, jako by se chystali propuknout v křik a spěchat pryč. Už tehdy jsem si říkal, jak by bylo hezké, kdyby na světě nebyly vůbec žádné stromy. Všechno je stejné jako předtím, řekl jsem. V skutku? Zamumlal můj společník. V čekárně Cho seděli čtyři lidé. Bolestně mi stiskl ruku a zatřásl s ní tak silně, jak jen mohl. Všiml jsem si, že oproti dřívějšku se jeho obličej výrazně zakulatil a rozjasnil. Tak se rychle posad. Bože, jaký je to nepořádek. Brzy bych si měl pořídit ženu. Místnost však vůbec nevypadala zanedbaně. Cože, ty ses ještě neoženil? Zeptal jsem se. Ano, tak se to stalo. Všichni s knihami práva v objetí. Ano, posaďte se. Představil mě těm v místnosti. Tři z mužů byli zaměstnanci vedení a čtvrtý, žena, o něčem diskutovala s pakem, který šel se mnou. Hej, přestaňte tam pomlouvat, slečnoha, seznámte se mnou. Tohle je můj spolužák, Eun Hyeun. Pracuje jako inspektor pro velkou farmaceutickou společnost v Soulu. A slečna Ha In-suk pracuje jako učitelka hudby na naší domovské škole, loni absolvovala hudební institut v Soulu. Oh, to je ono. To znamená, že spolupracujete. Zvolal jsem a ukázal na Puka a pak na učitele. Ano, odpověděla žena s přívětivým úsměvem a Puck přikývl na potvrzení. Jste z Mujinu? Ne, přišel jsem na úkol a bydlím sám. Vzhled této ženy prozrazoval mimořádnou povahu. Vytesané rysy obličeje, velké oči, lehce nažloutlá kůže. Celkový dojem byl trochu bolestivý, ale jasně definovaný nos a baculaté rty tuto bolest zcela vymazaly. Jasný a vysoký hlas zdůrazňoval kouzlo nosu a úst. Jaká je vaše specialita? Trochu jsem studoval vokály. Slečna Ha hraje také úžasně na klavír. Puk, který stál vedle něj, řekl tiše. A zpívá skvěle. Soprán je prostě nádherný. Přidala slovo Cho. Oh, zpívali si soprán? Zeptal jsem se. Ano, na absolventském koncertě jsem přednesla arii Onetzlehardai z opery Madama Butterfly, odpověděla. V jejím hlase byla touha po těch časech. Na podlaze ležel hedvábný polštář a na něm byly rozházené karty. Mujin. A právě ty karty, které nesprávně předpovídaly osud nadcházejícího dne. Když jsem kolem poledne vstával z postele, divil jsem se jim, v zubech svíral téměř vyhořelou cigaretu, která jako by mi brzy prohořela rty, a přimhouřil oči, slzící cigaretovým kouřem, do tenkého vlákna. Stejné karty, které dohnaly mé tělo k naprosté necitlivosti. A jen moje vzrušená hlava a prsty byly rozžhavené napětím, když jsem se znovu přidal k hazardérům, abych zapomněl. Koukej na tohle. Ahvatohu 24, korejské hrací karty s obrázky květin a zvířat. Je přímo tam. Zamumlal jsem, zvedl kartu a hodil ji s pikantním cvaknutím, pak jsem ji znovu zvedl a znovu hodil a tak dále a znovu. Možná můžeme hrát o peníze? Navrhl jeden ze zaměstnanců. Nechtěl jsem. Někdy příště. Pracovníci kanceláře se usmáli. Cho na chvíli někam odjela. O něco později se objevil stůl s nápoji. Jak dlouho s námi zůstaneš? Asi týden. Slyšel jsem, že jste hráli na svatbě, ale nepozvali jste mě. I když by se vaše pozvání změnilo jen málo, v tuto chvíli se s účty neloučíme. Udělali jsem chybu, ale nezapomeňte na mě, určitě mě pozvěte. No, neboj, nebudou za mnou. Letos očekávej pozvánku. Pili jsme pivo, které sotva pěnilo. Říkáte farmaceutická společnost. Je to místo, kde vyrábí léky? Přesně tak. Páni, to znamená, že se až do smrti nemusíte bát o pruzeniny. Dělníci se dlouho smáli a kopali nohama o podlahu, jako by řekl něco velmi vtipného. Mimochodem, Pucku, kolují zvěsti, že mezi studenty máte zvláštní čest. Bydlíte 5 minut chůze odtud a alespoň jednou jste přišel na návštěvu. Ano, měl jsem v plánu. Vždy o tobě slyším od slečny Ha, která sedí tamhle v rohu. Slečno Ha, pivo se nedá nazvat alkoholem, pojď, dej si skleničku. Dnes jsi neobvykle skromný, vůbec se ti to nelíbí. Dobře, dej to tam, já to vypiju. Pravděpodobně jste měli možnost pít pivo? Když jsem byl student, zavřený v pokoji s přáteli, zkusil jsem soju. Vov, ani jsem netušil, že jsi alkoholik. Ne, nepil jsem, protože jsem chtěl, ale jen jsem byl zvědavý, jak to chutná. Tak jak to je? Líbí se? Ani nevím. Jakmile jsem se napil, okamžitě jsem upadl do smrtelného spánku. Všichni se smáli. Jen Puk se nějak nuceně usmál.
Podle mého názoru je to úžasná vlastnost slečny H, vždy ví, jak vás rozesmát. Neudělali jsem to schválně, je to jen zvyk institutu. No, to je přesně tvoje negativní vlastnost. Nedalo by se to též říci bez zmínky o ústavu? Šlápli na můj mazlíček. Lidé jako já se nemohli ani přiblížit k bráně ústavu. Promiň, chceš-li odčinit svou vinu, zaspívej nám. Dobrý nápad, to by velmi pomohlo. Dobře, zaspívejte alespoň jednu píseň. Všichni zatleskali. Učitel zaváhal. Tady je náš host ze Soulu. Moc se mi líbila písnička, kterou jsi zpíval minule. Povzbuzovala jicho. No, tak já budu zpívat. Otevřela ústa téměř bez výrazu ve tváři a začala zpívat s lehce chvějícími serty. Vedoucí pracovníci začali rytmicky klepat na stůl. Byla to píseň Tears of Mokpo 26, přístavní město na jihozápadě provincie Jeolla. Co měli společného árie Somehovon a Clehardai a Tears of Mokpo? Jak se mohlo stát, že hlas zvyklý na předvádění árií zaspíval populární hit? Ale způsob, jakým tato žena zpívala Tears of Mokpo, neměl takové napětí, které bylo vždy přítomné, když servírky v restauracích zpívaly tuto píseň a v jejím hlase nebyl takový chrapot, který byl obvykle vyžadován pro skutečné provedení hitů. Nechyběly ani žalostné noty, bez kterých se neobejde ani jedna populární píseň. Její Tears of Mokpo už nelze nazvat hitem. I když Sari s Madama Butterfly to také nemělo nic společného. Byla to píseň nějaké nové, dříve neexistující podoby. Nezněly žalostné tóny, které lze slyšet v populárních hitech, ale hluboký, srdcervoucí smutek. Výzvy, které byly v árii Somehovon a Clehardai, zněly v této nové písni o několik tónů výše. Bylo v ní slyšet démonický smích šílené ženy s rozcuchanými vlasy a navíc v této písni bylo jasně cítit onen zvláštní duch Muina, který tolik připomínal vůni rozkládajícího se masa. Jakmile píseň skončila, vynutil jsem si na tváři hloupý úsměv a zatleskal rukama. Také jsem nějakým šestým smyslem uhodl, že pup chtěl odtud odejít. Okamžitě vstal, jakmile se naše pohledy setkaly, jako by čekal, až se na něj podívám. Někdo ho vyzval, aby se posadil o něco déle, ale pup se zdrženlivě usmál a odmítl. Nejdřív jsem nucen se uklonit. Uvidíme se zítra, jeho poslední slova byla určena mně. Cho se s pakem rozloučila u předních dveří a já ho vyšel vyprovodit na silnici. Přestože hodina nebyla příliš pozdě, ulice byla opuštěná. Z dálky bylo slyšet štěkání psa, několik krys sedělo na cestě a něco žvíkalo, ale vyděšené našimi stíny se rozběhly různými směry. Hele, padá mlha. A skutečně, domy tmavnoucí v dálce vzácnými světly se postupně rozpouštěly v mlhavé tmě. Zdálo se mi, že ty není slečna Hel hostejná, řekl jsem. Puk se znovu diskrétně usmál. Cho má něco s učitelem, že? Nevím. Zdá se, že ji zvažuje jako jednu ze svých kandidátek na manželku. Jestli ji máš rád, měl bys být asertivnější. Pojďte, nestydte se, vše je ve vašich rukou. Já ne. Pup zaváhal uprostřed věty jako chlapec. Byla jen škoda dívat se, jak zpívá pro tyto obyčejné lidi. Taky jsem odešel, řekl tlumeným hlasem, jako by se snažil potlačit vztek. Jsou místa, kde se zpívá klasika a někde se hodí oblíbená píseň. Takže tady není nic ostudného. Snažil jsem se ho utěšit lhaním. A poté, co pak odešla, jsem se znovu připojil k řadám stejných filistánů. Každý obyvatel Muinu si to myslí, že všichni ostatní, kromě něj, jsou vulgární obyčejní lidé. A já nejsem výjimkou. Všechno, co dělají ostatní, připomíná hloupý a nesmyslný žert. Už pozdě v noci jsme se chystali domů. Cho nabídl, že s ním stráví noc. Ale při pomyšlení na nepříjemnosti, které mě čekají po probuzení příštího rána, jsem stále odmítal. Dělníci se po silnici rozešli různými směry a nakonec jsme zůstali jen já a učitel. Šli jsme přes most. V noční tmě se potok táhl jako bělavá stuha, jejíž konec byl utopen v mlze. Tady v noci je opravdu krásně, poznamenal učitel. Ano? No, díky bohu, odpověděl jsem. Myslím, že dokážu uhodnout, proč jsi to řekl, řekla. A kolik jste uhodli? Vlastně to tu není tak krásné, že? Téměř. Přešli jsme most. Tam se naše cesty rozešly. Učitel musel jít po silnici podél potoka, ale já musel jít rovně. Takže tam chceš jít? No, tak. Začal jsem. Pojď se mnou kousek dál. To tísnivé ticho mě děsí, řekla mírně třesoucím se hlasem. A znovu jsem šel vedle ní. Najednou se ke mně tato žena přiblížila. Přímo na místě, kde končil most a od chvíle, kdy ji hlasem třesoucím se strachem požádala o doprovod, jsem cítil, že vstoupila do mého života. Jako všichni mý soudruzi, při setkání, se kterými už nemůžu předstírat, že jsme cizinci, jako všichni mý přátelé, které jsem sváděl z cesty, ale stejně nejčastěji jsem to já. Jakmile jsem tě uviděl, jak bych to řekl lépe, vonil jsi jako soul nebo tak něco. A mně se zdálo, že tě znám 100 let.
je to legrační, že? Řekla náhle žena. Ta písnička. Řekl jsem. Píseň? Proč zpíváš takové písně? Jen si tam vždycky objednávají takový repertoár, odpověděla žena a tlumeně se zasmála, jako by se styděla. Pravděpodobně se budu zdát netaktní, když řeknu, že nejjistější způsob, jak se vyhnout provádění takových písní, je prostě tam nechodit. Opravdu se tam už nehodlám objevovat. Bezcenní lidé. Tak co tě přimělo tam celou dobu chodit? Nuda, řekla sotva slyšitelně. Nuda. To bylo rozhodně zaznamenáno. Pak nedávno řekl, že je mu líto dívat se na vás, jak předvádíte hity, proto to nevydržel a odešel. Ve tmě jsem se pozorně podíval na její tvář. Ach, tenhle puk, konzervativní ve všem. Učitel se vesele zasmál. Je to dobrý chlap, řekl jsem. Správně, příliš laskavý. Slečnoha, napadlo vás někdy, že je do vás pár zamilovaný? No, proč jste všichni slečnoha a slečnoha? Neříkej mi tak. Jste dost staří na to, abyste byli mými staršími bratry. Jak bych ti měl říkat? Říkejte mi mým jménem, Insuk. Insook, Insook. Řekl jsem tiše. No, to zní dobře. Ale stále jsi neodpověděl na mou otázku. Ptal ses na něco? Odpověděla se smíchem. Prošli jsme kolem rýžového pole. Kdysi dávno, když jsem za letních nocí poslouchal kvákání žab přicházejících z okolních polí, připomínající zvuk, jako by se vzalo a smíchalo mnoho skořápek zároveň, představoval jsem si ve své fantazii rozptyly třpitivých hvězd. Tato úžasná věc se mi často stávala, když byly sluchové obrazy nahrazeny vizuálními. Co to bylo v mé hlavě, co změnilo kvákání žáby v třpit hvězd? A zároveň to vůbec neznamenalo, že jsem si v tu chvíli, kdy jsem obdivoval hvězdy, které se zdály připravené probudit se jako déšť z noční oblohy, představoval kvákání žab. Když jsem obdivoval tento rozptyl hvězd, vzdálenost mezi mnou a hvězdami, stejně jako mezi hvězdami samotnými, mi nepřipadala nepřekonatelná, jak se psalo v učebnicích astronomie. Naopak se zdálo, že mé oči byly stále jasnější a hvězdy, postupně se přibližující, byly jasnější a zřetelnější. A v tu chvíli, když jsem stál ohromeně omráčen touto vzdáleností, kterou nelze překonat, se mi zdálo, že se mi srdce rozpadne na kusy. A proč to tak nesnesitelně bolelo? Proč mě v těch vzdálených dnech tyto třpitící se hvězdy tak rozzuřily, že byly v nesčetných počtech rozptýleny po noční obloze? Na co myslíte? Zeptal se učitel. O kvákání žab odpověděl jsem a díval se na noční oblohu. Hvězdy byly stěží vidět, skrývala je mlha usazující se na zemi. Vov, opravdu, žáby. A já je slyšel až teď. Vždycky jsem si myslel, že žáby v Mujině začínají koncert po 12. Po 12? Ano, po půlnoci přestane v domě, kde mám pronajatý pokoj, fungovat rádio a jediné, co v tu dobu slyšíte, je kvákání žab. Proč nemůžeš spát v tak pozdní hodinu? Ne, jen někdy nemůžu spát. Prostě nemůžu spát. S největší pravděpodobností to byla pravda. Je krásná? Zeptal se náhle učitel. Co? Manželka? Ano. Nádhera, odpověděl jsem se smíchem. Jsi šťastný. Není potřeba peněz, krásná žena, milé děti. Co jiného? Ještě nejsou žádné děti. Ukazuje se, že ještě není úplně šťastný. Ach, kdy jste se oženil, proč ještě nemáte děti? Už jsou to 4 roky. Když jsme nepřišli služebně, co bychom dělali bez manželky? Tiše jsem se zasmál. A proč se učitel ptá na takové otázky? Mluvila ještě živěji. Od této chvíle ti budu říkat velký bratře. Vezmeš mě do Soulu? Chceš do Soulu? Ano. Nelíbí se vám v Mujinu? Ještě trochu a myslím, že se zblázním. Mám mnoho přátel z vysoké školy v Soulu, ach, jak já tam chci jít. Na vteřinu mě vzala za ruku, ale hned mě pustila. Najednou mě zaplavila vlna vzrušení, zamračil jsem se. Znovu a znovu. Konečně vlna utichla. Ať jdete kamkoliv, nemůžete se vrátit do studentských časů. Jste žena a dokud nenajdete rodinné útočiště, bez ohledu na to, kde skončíte, bude se vám zdát, že se zblázníte. Také jsem měl takové myšlenky. Ale myslím, že momentálně mě ani manželství nezachrání. Jen když nepotkám muže, který se mi opravdu líbí. Ale i když se objeví někdo, koho miluji, stále tu nechci zůstat. Budu prosit svou vyvolenou, aby odtud utekla. Podle mých zkušeností však život v Soulu není vždy tak dobrý. Jen naprostá zodpovědnost a nic víc. A tady není ani zodpovědnost, ani nezodpovědnost. Tak či onak chci do Soulu. Vezmeš mě s sebou? Dobře, budu o tom přemýšlet. Určitě, dobře? Jen jsem se zasmál. Blížili jsme se k jejímu domu. Jaké máš plány na zítra? Zeptal se učitel. Ráno půjdu k matčině hrobu a potom už nebudu dělat nic zvláštního. Pořád přemýšlím o tom, že pojedu k moři. A zároveň navštívit majitele, od kterých jsem si jeden čas pronajal pokoj. Možná tam můžeš jít po obědě? Proč? Chci jít s tebou.
Zítra je sobota, takže vyučování mám jen dopoledne. Tak jdeme. Dohodli jsme si čas a místo setkání, načež jsme se rozloučili. Najednou mě přepadla nepochopitelná melancholie a vrátil jsem se do domu své tety, sotva jsem hýbal nohama. Když jsem zalezl pod deku, zakvílela siréna, což znamenalo začátek zákazu vycházení 27. Zákaz vycházení platil za vlády Park Chung-hee 1963-1979 od 12 v noci do 4 ráno, pohyb v okolí města bylo zakázáno. Kvílení sirény bylo náhlé a pronikavé. Bylo to dlouhé, dlouhé. Všechny okolní předměty a myšlenky byly utopeny v tomto vití. A nakonec všechno zmizelo z povrchu zemského. Jediné, co zbývá, je siréna. Zdálo se, že její vití bude trvat věčně, takže i to nakonec přestane být vnímáno. A pak vití najednou začalo ztrácet na síle, zlomilo se, vydalo dlouhé zasténání a stichlo. Vrátila se mi schopnost alespoň myslet. Snažil jsem se vybavit si náš nedávný rozhovor s učitelem. Zdálo se, že si o tom hodně povídají, ale v uších mi vířilo jen pár frází. Uplyne trochu času a tento dialog, který se přesune z mých uší do mé hlavy a poté z mé hlavy do mého srdce, mi v paměti zanechá jen velmi málo. S největší pravděpodobností z toho nakonec nic nezbude. Musíme myslet pomalu. Učitelka řekla, že chce do Soulu. Řekla to se smutkem v hlase. A pak jsem ji opravdu chtěl obejmout. Pak. Ale ne, to je vše, co mi zůstává v srdci. Tato vzpomínka však beze stopy zmizí, jakmile opustím Muin. Nemohl jsem spát, můj denní spánek si vybíral svou daň. Zapálil jsem si ve tmě cigaretu a úkosem pohlédl na bílé oblečení, které na mě koukalo ze zdi a připomínalo smutné duchy. Setřásl jsem popel v čele postele. Abyste si zítra mohli po sobě uklidit. Bylo slabě slyšet kvákání žab, že svůj koncert začínají po půlnoci. Někde hodiny tiše odbíjely jednu ráno. Pak odbyly dvě hodiny. Pak tři. O něco později zazněla sirena znovu a signalizovala konec zákazu vycházení. Buď se siréna zapnula ve špatný čas, nebo byly hodiny nepřesné. Vití bylo náhlé a pronikavé, dlouhé a dlouhé. Všechno se v něm utopilo. Zdálo se, že vše zmizelo z povrchu zemského a zbyla tato siréna, jejíž vití bude trvat věčně a nakonec také přestane být vnímáno. A právě v tomto okamžiku začalo vití náhle ztrácet na síle, zlomilo se, vydalo dlouhé zasténání a stichlo. Někde se manželé spojili. Ne, ať to nejsou manželé, ale noční kněžka a její návštěva. Nevím, proč se mi v hlavě honily takové hloupé myšlenky. Pak se ke mně přikradl klidný spánek. Přehrada vedoucí k moři. Ten den ráno mrholilo. Aniž bych se ani nasnídal, opustil jsem dům, vzal jsem si s sebou deštník a zamířil k matčině hrobu, který byl nahoře nedaleko města. Vyhrnul jsem si kalhoty ke kolenům, přímo v dešti, padl jsem na zem a uklonil se hluboko k hrobu. Déšť mě proměnil v nejúctivějšího syna. Jednou rukou jsem začal trhat přerostlou trávu na hrobě. Tahal jsem trávu a představoval jsem si, jak můj chán, vděčně se usmívající, prochází kancelářemi šéfů odpovědných za výběr ředitele, aby propagoval mé povýšení. Okamžitě jsem se chtěl schovat hlouběji do hrobu. I když tato cesta byla delší, rozhodl jsem se vrátit po hrázi, která lahodila oku svou zelení. Po dešti se okolní krajina chvěla. Složil jsem deštník. Když jsem šel po hrázi, viděl jsem, jak se úplně dole na svahu tísní studenti přijíždějící ze vzdálených vesnic do městské školy na vyučování a hlučně dělají hluk. V davu bylo vidět i několik starých lidí. Na svahu přehrady dřepil hlídkující policista v pláštěnce, kouřil a díval se do dálky. Stará žena, cvakala jazykem, vystoupila z davu hlučných školáků a odešla. Šel jsem dolů po svahu. Když procházel kolem policisty, zeptal se, co se stalo? Sebevražedná mrtvola odpověděl lhostejně. A kdo to je? Dívka z krčmy ve městě. Jak přichází léto, vytahujeme několik lidí, jako je ona. Takhle. Tahle měla obzvlášť tvrdou povahu, nikdy by mě nenapadlo, že spáchá sebevraždu, ale ukázalo se, že to taky nevydrží. Ach, sestoupil jsem na břeh a vklínil se do davu školáků. Neviděl jsem jí do tváře, protože byla otočená k vodě. Permet hlava, bílé baculaté nohy a ruce. Žena měla na sobě tenký červený svetr a bílou sukni. Zřejmě bylo včera v noci zasvítání chladno, nebo to bylo jen její oblíbené oblečení. Pod hlavu měl bílé gumové boty s modrým květinovým vzorem. Něco zabalené v bílém šátku leželo stranou a odkulilo se pryč z natažené ruky. Tento svazek v dešti zmokl a ani porivy větru ho nedokázali pohnout z místa. Aby si lépe prohlédli utopenou ženu, mnoho studentů vešlo do vody a postavilo se proti mně. Jejich modré školní uniformy se ve vodě odrážely hlavou dolů. Mrtvé tělo střežily modré vlajky. Cítil jsem, že mě ta žena k sobě přitahuje. Okamžitě jsem se od ní odvrátil. Neví se, jaké prášky si vzala, ale co když je to ještě možné?
zeptal jsem se policisty. Tyto lidé zpravidla pijí kyanid draselný. To není jako vzít si pár prášků na spaní a pak předvést hlučný výkon. Alespoň za to jim děkuji. Vzpomněl jsem si, jak jsem cestou do Muinu v autobuse snil o prášcích na spaní, které budu vyrábět na prodej. Kdyby bylo možné smíchat tři složky mezi sebou, pronikavý jas slunečních paprsků, chlad vzdušných proudů, které tak příjemně osvěžují obličej, stejně jako slanost mořského vánku, a vyrobit z nich prášek na spaní oni. I když si myslím, že takový prášek na spaní už byl vynalezen. Najednou mě napadla myšlenka, bylo to proto, že jsem minulou noc nemohl spát, převracel se ze strany na stranu, protože jsem hlídal poslední hodinu života této nešťastné ženy. S největší pravděpodobností se to stalo takto. Siréna zavila, žena vypila jed a pak jsem tiše usnul. Najednou jsem cítil, že se tato žena stala mou součástí. Setřásl jsem vodu ze složeného deštníku a šel domů. Čekal na mě vzkaz od Cho. Až budeš mít čas, zastav se u mě v kanceláři. Dal jsem si snídani a šel do kanceláře. Déšť ustal, ale obloha byla pošmourná. Myslím, že jsem tušil, co se děje. S největší pravděpodobností chce ukázat, jak sedí v ředitelně. Nebo je to možná jen moje spekulace. Rozhodl jsem se na věc podívat z jiného úhlu pohledu. Zajímalo by mě, jestli mu jeho pozice vedoucího daňové služby vyhovuje? S největší pravděpodobností ano. Cho opravdu zapadla do atmosféry Muinu. Ale ne, rozhodl jsem se znovu přemýšlet. Znát člověka nebo předstírat, že ho zná, je pro toho člověka samotného velmi nepříjemná záležitost. A to vše proto, že okruh těch, které obvinujeme a kritizujeme, se obvykle omezuje na naše známé. Cho seděl bez saka, měl na sobě jen košily a kalhoty vyhrnuté ke kolenům a ovíval se. Byl to docela komický pohled. Ale když jsem věděl, že se celým svým zjevem snaží dát najevo, jak je hrdý na to, že sedí na své bílé otočné židli, bylo mi holíto. Nevytížený? Zeptal jsem se. Ne. Kdyby tak byla práce. Nezůstal však nečinný. Lidé neustále přicházeli a vycházeli, aby orazítkovali dokumenty a v křídlech čekal ještě větší stoh papírů. Konec měsíce připadl na sobotu, takže jsme ve spěchu. Řekl. Ve tváři se mu přitom vepsala neskrývaná hrdost na své zaměstnání. Zaneprázdněný. Jsem tak zaneprázdněný, že ani nemám čas se tím chlubit. Tohle je můj život v Soulu. A bydlet tady se dalo se vším zacházet ledabile, nebo co? A i to zaměstnání tady bylo nějak vymyšlené, bez extra námahy. Pak mě napadlo, že ať už se člověk zabývá jakýmkoliv podnikáním, i když je to krádež, když všechno dělá nedbale, tak zvenčí taková podívaná vypadá velmi žalostně a je strašně otravná. Jsme navrženi tak, že schopnost zvládat své povinnosti bez problémů nám dává klid. Poslouchej, včerejší slečna H je tvoje snoubenka, nebo co? Zeptal jsem se. Nevěsta? Cho se zasmála. Vážíš si mě opravdu tak málo, když si myslíš, že bych si někoho takového vzal? Zeptal se. Proč tě nepotěšila? Jen se podívejte na toho mazaného chlapíka. Sám využil bohaté vdovy z dobré rodiny a jako nevěstu mi předpovídá hubenou učitelku hudby bez rodiny a kmene. Jít do toho a být rád, když někoho takového opravdu vezmu za manželku? Řekl a veselé se zasmál. S tvými výdělky by bylo možné vzít si za manželku ženu bez věna? Ne. Zeptal jsem se. I tak, ale ne v tomto případě. Protože na mé straně není nikdo, kdo by pomáhal v růstu, tak by měl být alespoň někdo na straně mé ženy. Odpověděl s pikleneckým tónem. Víš, začalo to být vtipné. Sotva jsem složil zkoušku na pozici, byl nával dohazovačů. Ale řeknu vám na rovinu, není to všechno. Vadí mi jejich naivní přesvědčení, že se můžete vzít jen z co máš pod pásem. Takže si myslíš, že ten učitel je jeden z nich? Ptáci z peříčka. Jsem tak unavený z jejího pronásledování. A zdála se mi velmi inteligentní. Rozhodně jí nemůžeš vzít inteligenci. V cestě jí překáží jen jedna věc, podle mých informací nemá v rodině nikoho hodného. Kdyby tady zemřela, neměl by ji odsud nikdo odvést. Rychleji jsem se chtěl setkat s učitelem. Začalo se mi zdát, že v těchto chvílích tam někde umírá. Chtěl jsem ji co nejdříve vidět. A říká se, že chudák pak je do ní zamilovaný, řekla Cho a zasmála se. Puk. Předstíral jsem, že jsem překvapený. Posílá jí vášnivé dopisy a ona mi je ukazuje. Takže se ukázalo, že pak se mnou vede milostnou korespondenci. A pak jsem najednou změnil názor na randění s touhle ženou. Ale téměř okamžitě jsem ji chtěl co nejdříve znovu vidět. Jednoho dne na jaře jsme s ní šli do buddhistického chrámu. Snažil jsem se ji přemluvit, ale tahle mazaná bestie řekla, že to udělá až po svatbě. Takže, co bude dál? Omlouvám se, co? Jen se stydím. Byl jsem připraven ji políbit. Když nastal čas, opustil jsem město a zamířil k přehradě, která se táhla podél moře, kde jsme se dohodli, že se sejdeme.
V dálce se objevil žlutý deštník. Byla to ona. Šli jsme ruku v ruce pod zataženou oblohou. Dnes jsem kvůli tobě mučil puka. Jo, co si myslíš, že mě nejvíc zaujalo? Ani jsem nevěděl, co by to mohlo být. Učitel se hlasitě zasmál a řekl. Ptal jsem se, jakou máš krevní skupinu. Krevní skupina? Mám nevysvětlitelnou víru v krevní skupiny. Jak by bylo hezké, kdyby každá krevní skupina, o které se píše ve vědeckých knihách, odpovídala přesně definovanému charakteru. Pak by na celém světě existoval jeden nebo dva různé typy temperamentu. No, je to víra? Je to spíš přání. A já mám takový charakter, bezvýhradně věřím v to, co chci. A jakou máte krevní skupinu? Krevní skupina zvaná blázen. Náš tlumený smích prolomil ticho letního vedra. Podíval jsem se na profil učitele. Přestala se smát a s pevně sevřenými rty se dívala přímo před sebe svýma obrovskýma očima, na špičce nosu jí visela kapka potu. Šla za mnou jako malé dítě. Vzal jsem ji za ruku. Zdálo se, že ji to překvapilo. Okamžitě jsem ji pustil, ale o něco později jsem ji znovu vzal za ruku. Tentokrát nepřekvapila. Mezerou mezi našimi dlaněmi pronikl sotva znatelný vánek. Pokud se náhle vydáte do Soulu, co máte v úmyslu udělat? Zeptal jsem se. Hele, já budu mít dobrého opatrovníka, on něco vymyslí. Odpověděla a s úsměvem se na mě podívala. Je tam mnohem více potenciálních nápadníků, jistě, ale nebylo by lepší jet do svých rodných míst? Doma je to ještě horší než tady. No, zůstali bychom v Mujině. Ach, takže mě s sebou do Soulu nevezmete? Žena udělala slzavou grimasu a odhodila mou ruku. Abych byl upřímný, nerozuměl jsem sám sobě. Abych to řekl na rovinu, už jsem překonal věk, kdy se na svět díváte se soucitem a soucitem. Abych byl upřímný, ačkoliv jsem si nedal za cíl oženit se s bohatou a urozenou vdovou, jak to právě teď nazvala Cho, ve výsledku jsem vůbec nelitoval, že se to stalo. Miloval jsem svou současnou ženu, i když to byla úplně jiná láska, ne ta, kterou jsem kdysi prožíval k té, která mě opustila. A přesto všechno jsem znovu vzal za ruku ženu, která šla vedle mě po hrázi, která pod zataženou oblohou ústí do moře. Řekl jsem jí o domě, kam teď jdeme. Kdysi dávno jsem si v tom domě pronajal pokoj, abych si vyčistil ucpané plíce. Bylo to po smrti mé matky. Rok strávený u moře. Téměř v každém dopise, který jsem v té době napsal, bylo možné snadno najít slovo touha. I když se toto prosté slovo prakticky proměnilo v archaismus a v srdcích lidí už neprobouzí žádné zvláštní pocity, zdálo se mi, že kromě tohoto slova už není o čem psát. Ten mdlý klid času, který jsem cítil, když jsem se ráno procházel po bílém mořském písku. Vyčerpání, které jsem cítil, když jsem si utíral studený pot z čela, když jsem se probouzel z odpoledního spánku. Úzkost, která mě zachvátila, když jsem se uprostřed noci probudil z noční můry a přitiskl si dlaň na své divoce bušící srdce a poslouchal žalostné sténání nočního moře. Všechny tyto vjemy, které jako skořápky ústřic přilnuly k mé existenci a zdálo se, že neopustí své oblíbené místo, jsem nahradil jediným slovem melancholie, které mi nyní připomíná fantoma. Zajímalo by mě, co cítili nebo si představovali ti, kteří v prašném městě, kde se o moři nemohlo ani snít, mezi každodenním ruchem, dostávali mé dopisy, nedbale házené lhostejným poštákem a četli v nich slovo melancholie? Zajímalo by mě, jestli bych mohl být městský a šťastný se životem, abych porozuměl stavu mysli, který jsem zažil na pobřeží a vyjádřil jedním slovem moře, pokud předpokládáme, že dopisy, které jsem poslal z moře, by také obdržel já, ale už jsem ve městě. A bylo vůbec potřeba nějakého soucitu? S největší pravděpodobností by odpověď zněla ne, vzhledem k tomu, že jsem tehdy stejně jako nyní vycházel z podobných vádních předpokladů a kladl jsem si stejné otázky, když jsem se blížil ke stolu. A navzdory tomu jsem pokračoval v psaní dopisů, které obsahovaly slovo touha a někdy jsem rozesílal nedbale podepsané pohlednice na všechny strany, na které moře vtisklo svůj tmavě modrý tah. Jaký byl člověk, který jako první na světě psal dopisy? Řekl jsem. Písmena. Ve skutečnosti není nic příjemnějšího než přijímat dopisy. A kdo by to vlastně mohl být? Asi byl stejně osamělý jako ty. Učitelka jemně pohnula prsty v mé ruce. Připadalo mi, jako by ke mně její ruka mluvila tímto způsobem. A jak se máš, Insuku? Odpověděl jsem. Ano. Podívali jsme se na sebe a smáli se. Nakonec jsme došli k domu, který jsme hledali. Zdálo se, že čas utíká a obchází tento dům a jeho majitele. Staří lidé se ke mně chovali úplně stejně jako předtím, takže jsem se proměnil ve své staré já. Dal jsem jim dárky, které jsem si přinesl a oni nám zase nabídli pokoj, kde jsem bydlel.
Zde, v této místnosti, jsem ji zbavil zmatku, který jsem odnesl, jako nůž od muže, který je připraven přispěchat ze zoufalství a bodnout vás tímto nožem, pokud nebude včas zbaven této nebezpečné zbraně. Nebyla pana. Znovu jsme otevřeli dveře do pokoje a dlouho beze slov leželi a dívali se na silně rozbouřené moře. Chci do Soulu. Jediné, co chci, je jet do Soulu, řekla po dlouhém mlčení. Nakreslil jsem jí prsty po tvářích nesmyslné čáry. Myslíte si, že je na světě alespoň jeden dobrý člověk? Zeptal jsem se a znovu si zapálil cigaretu, kterou uhasil mořský vánek. Pokud tomu rozumím, je to výčitka vůči mně? Pokud se nesnažíte vidět v člověku to dobré, pak na své cestě nikoho dobrého nepotkáte. Ona a já jsme mi připomněli buddhisty. Jsi dobrý člověk? Přesně tak, jak v to věříš. Znovu jsem si myslel, že jsme buddhisté. Přistoupila ke mně ještě blíž a řekla. Pojďme se projít po břehu. Tam vám budu zpívat. Ale zůstali jsme tam ležet. Tak pojďme k moři. Je tady takové dusno. Vstali jsme a šli ven. Šli jsme po bílém mořském písku a seděli na skále daleko od lidských očí. Vlny, skrývající bílou pěnu, se rozběhly a vystříkly ji na úpatí útesu, kde jsme seděli. Řekni, řekla a otočila se ke mně. Otočil jsem se k ní čelem. Měli jste někdy pocit, že jste sami sebou znechuceni? Zeptala se záměrně veselým hlasem. Pátral jsem v paměti. A přikývl a řekl. Jednou mi přítel, se kterým jsem spolu spala, ráno řekl, že chrápu. Tehdy jsem už nechtěl žít. Řekl jsem to schválně, abych ji rozesmál, ale ona se nesmála, jen tiše pokývala hlavou. O něco později řekla. Víš, já nechci do Soulu. Ucítil jsem její ruku a vzal ji do dlaně. Silně ho stiskl a řekl. Domluvme se, že se nebudeme navzájem klamat. Nelžu, řekla s úsměvem. Zaspívám ti árie jeden jasný den.